slyším. Nazdar, Parto, já vás nazdar, vítám u dalšího plišový streamu a u Tomova plišového kloboučku, ale o tom až později. Ty máš plišový klobouček. Ano, ale stahovalo se to prosím k mikrofonu. A určitě, určitě. A mám moneta nový, to mě už, nějak, to už nyní nezachrání. To už ne, to už ne, je to jsem tady. Provařenej, je to růžovej a je to tady, je to tady. Má růž... Tom má růžový plišový klobouček, no to je peklo. Nazdar, Parto, ještě jednou. Nazdar, Martina, budeš. Čau, čau. Nazdar, vítejte úplně všichni, co se na nás díváte. Nazdar, Adame. My asi nebudeme dlouze zdržovat. Dobrý den, ještě jednou a pustíme tam rovnou, ne? Nějaký ty tanky, co bys si chtěl dát? Ale, pan budeš, vítejte, hospodice, rovním pane Kpíku, tady se to skází, to ano, jsou ano. Krásný český jména. Tak povídej, co si chceš dát na začátek, takhle? Hele, tak na začátek, pojď, já jsem teďka tady Orbík si vyexpil, co jsem si teďka chvilku hrál, tak si vyexpil hvězdu, takže teď s tím mimochodem dal M-ko s hvězdou. Tak povídej. A já jsem teďka rozblázněnej, já jsem si dával 3 hry s tímhle, tak jsem rozblázněnej, tak bych si to dal. Tak já začnu dobře židličkovým tankem a budu doufat, že, dobře, tak ne. Že úplně neumřu. Jiříkový konečně je, tak to jsme rádi. Jiříkovo vidění, jsem jak v Jiříkově vidění. Bando, dneska si myslím, že máte na co těšit, uvidíme. Dneska nám jako zvedu, tak třeba uvidíte nějakou gejbu. Fakt? Neslibuj, co nesl... si hodně zajímavý hlášky, ale na druhou stranu myslím si, že to bylo hodně, ale hodně špatně. Neslibuj, co nemůžeš splnit, ty vole. Pojedem na heaven, ne, normálně. Tak, na nazdar, nazdar úplně všichni, zdravíme, nově příchozí, Hedviko, čauec. Hedvika to tady bude korigovat, takže je to fajn. Je to fajn, zase fajn, fajn. Zase Abelexo ostatní, to má u mě. Tak, Hedviko, teď kávo, to máš mě. Ale abych si třeba střelil, jestli tamhle růčko nasvítí někoho, jak budou přejíždět a pak se uvidí. Ty zkusíš na kopec, ne? Střílet? No ne, chci jet právě na heaveny. On to nesvítí? No, nikdo tam nejel. Jo, no, oni to. Ach jo. To byl amatérismus od nich. Amatérismus! Jmen ti. No ale nebyš ho sám, budu rád, kámo. Já. No tady spíš Medjouři, oni vyhráli kopec, tak stejně nechceš být nikde jinde. Asi tak pojedu sem pod ně a budu to tady hrozně jako zle hrát. Asi srecht, no, ale blbý je, že jsou dvě arty. Čau Patriku, enej. Jaká je vaše nejmapa? Čověče, hele, nejmapa záleží s jakým tankem, že jo? Ono se to prostě liší, no to jaký tank si ty vezmeš. My jedeme totiž nenávist, já nenávidím všechny mapy úplně stejně. Jasný, záleží s jakým tankem. Tak to je super. Hochu, tady nikdo není a myslím si, že to prostě nedává smysl, tahle hra zase. Takže všichni umřem, tohle je rozjetý jak hajzl. No tak třeba, no tak všichni si vyjedou na kopec, protože tady nikdo není. Asi tak. To já vím, že ty to tam držíš, ale na kopci budou tanky, které nás budou střílet, protože to všichni opustili tady na tom místě. A oni si teďka jezdí, úplně všichni jedou na ten. A kopec, já tam nebudu dělat, vole blbečka. Já tady potřebuji ještě AT-15 a s tím asi snad pomůžu, ale mě tady musím pár tanků ještě vyndat. Abych si tam taky jako střelil, ale potřebuji, abyste nejdřív... Ty, už já tady nesmím. Shit, ty vole. Tady jsem k ničemu, já pojedu na ten střed, ty vole, to je taková samovražda, jak by řekli slovenští bratři, ale... Co děláš? Čískulová, vole, jestřiá, vole. Tak pojďte, pane Škorpione, vole, hlavně, že tam stojíte. Na bukvičky. Zapte tyhle blbečky. Když už je tady beru. Já se jako netrefil, jo, dobře. Kdo jsem se nepochopil, protože jsem teďka netrefil a to je 15, ale dobrý, jdeme dál. Jak se tam držíš, Lexu, dobrý? No tak já tam nemůžu teď najít, protože by mě střílá ta 69, ale... Cože? Máš tam aspoň nějakou formu, protože tady mám hovno docela. Tady je nulák, vole, on to tam prostě nelupnou, že jo. A já když si najdu tam... Na ně, nebo tak, jo? No, tak dobrý, on ho baťák snad vybije už. No, vyby ho, prosím, vyby ho. Dobrý. Díky. Díky, kámo. Nebát se a pohrdat.
Nazdar, já to je 15. No tak, ty vole, to je debil. To je debil prostě. To se asi jinak říct nedá. Já to musím tady stříhnout. Ano, prosil bych, ty vole. Nebudu ho střílet. Nebudete ho střílet. No tu to je 50. No samozřejmě, že bych chtěl pomoct, ale... Já už tam jdu za tebou. Ale já prostě nepochopím. Nepochopím to. Co se děje? No, co by se asi stalo, vole? Ahoj, Antonine, ahoj, tady prostě... Náš tým je plný idiotů, ty vole. Teď jsem tady úplně k čemu měl. Tak k čemu tam jste? Jsi mrtvej? No, tak asi tady mluvím celou dobu do větru, nebo já nevím. Hele, já jsem tam držel stranu, kámo, to nebylo asi na mě, ne? Tady jsou tanky, který se na to úplně vychceli. Jasný, jo. Tak promiňte, já jsem se hnedka rozčil první bitvu, protože... To se stane. Podívejte, kam míří oba dva ty škorpioni. Mají to tvrdě pod kontrolou. Akorát bohužel nic nedělají pro náš tým. Já jsem tam schválně ještě se motám v té díře, aby oni mě mohli chránit, ale... Mm-hmm. Oni to zamítli, prej. Tak to teď? Tam jsou dvě té padiny, jo? Bacha na to. Ať tam nenajdeš jak vocáskus. To tam právě nechce, no. A... Druhou stranu, jako kolik mají HP ty padiny? Jsou úplně plný. To byla zase hra, ty vole. Je z toho zle, nedobře. Ale jinak se máme dobře, Hedviko, takže dobrý. A zdar Antoníne. Vargere, čus. My si tady tak jako... vydechneme, že uklidníme se. Já bych potřeboval, prostě někdo hrál se mnou, že jo? Nikdo s tebou už hrát nebude, Tome, já už jsem umřel. Jo. Já vím, to prostě nemůžete, já jenom říkám, že to je škoda, že prostě to tady... Ne, už je to... nějak zahrát, ta jedna z té padiny je plná, takže já tam na ní prostě najet nemůžu, protože když je smahla Artina. Bohužel. Jo, tak to je hodně zábavná hra tohle teda. To je hrozně strašná hra, no. Já jenom si uvědomil, že to musí mít jinak, protože tam už prostě nic neudělám, že jo? Tak aspoň se podíváme na tu hezkou E4-ku, jak ti krásně netrefili weak spot, tady koukám. Mhm, oni ani nemuseli. Ne. Jasný, to mě nějaký mrzí, no, Blitz bohužel nehrajem, no. Zajezila, to bychom nestíhali. No, to už fakt jako... Máme svoje limity, jak se říká. Říku, to je docela dobrý vtipek, díky, to si půjčím zítra v práci. Co zase vtipy o nějakých nahých jeptiškách, jsem ti říkal, ne, nedělej to. Ale tak tadyhle se schovej za tu AT-15, ne? To by mohlo jít, to by mohlo jít. Ty vole, nevím, no, se bojím, že mě najednou zdrhtují. VZ-ko je tam? Jo, on už je tady. Mhm. No jasně no, tak maj kopec, tak už je to hajzlu, no. Co to jmenuje Tortoise? A nevidím to. Je tam ten J-Go. Za šutrem, na středu z druhé strany. Máme to vůbec nějaký špatný už tím pádem. Je tam docela slušně schovaný. To ani nemá cenu točit. Úděs na to jebe. A náš škorpík je už skoro mrkev. Ty vole, prostě já tam nikoho nevidím, oni mě všichni vidí. To mě na to mrzí, no, ono to je hrozně slepý, prostě. Nebylo to rozjetý dobře už od začátku, no. Nebylo, no, on jsem nikdo nejel na ten střed, ani... No, nikdo nejel nikam, já jsem to nepochopil, protože to tak, nikdo nejel k majáku, kam jsem se to snažil, jako že bych to tam trošku nastřílel, tak tam jel jeden tank a ještě nespotil. A přitom na ten střed taky nikdo nenajel, takže jsem celý jsem to nějak nepobral moc, no. Já podobně. A celkově to je hra jenom o těch ktěch, no. O těch té padina, když se na to podíváš.
Teď už si to tam prostě povodě, jak potřebujou oni, protože... Asi ono, to je pravda. Protože prostě můžou. Teď se otoč a zkus smahnout tu VZ-132, až tam najede nějak nahulová to. Asi to je jediná šance. Když byl ty T-50ky zblokují, že? No ty už si tam můžou dělat co chtějí, tohle co je šajze, já se jdu podívat do četíku zas. Jadada. Jste borci oba dva, máte skoraří. Hele, máte si, já nevím, jestli jsi viděl, jak jsem to zahrál teďka já, jo, ale do mástra to mělo daleko, tyjo, takže... takže, jestli jsi takhle sarkastický, jak jsi pěkně zlej na nás, jo. Tak jo. Jakže to máš? Jakže to máš, že si tady střelíš do tortiny? No to dobrý. Tak aspoň na rána ještě. No. Co neřeklo. Tak to byl shit. Zdravíčko Greedy, čau. Ahoj, máte si kovaříku, čau čau. No, takže jdeme ven z téhle hry a pokusím se na ní zapomenout, že to jako neproběhlo, jo? Jo, je mi to jasný. Dobrý, tak co, jo sedmi? Jo, chci nějaký odpočinkový uklidňující tank. Kde úplně nechcípnu hned prvních pěti vteřinách na plochý nohy, ty vole. J7 se serváč. Hele, já poslední dobou jako docela na klid, jezdí to rychle. Hele, Lexo, to by měl docela zajímavý tip videu. Pěkně to střílí. No? No, měl zajímavý tip videu. Uh-huh. Že vlastně, jak máš ty hajzly, jak se jmenují? No, vůbec nevím. No, ta další měna nová. Jo, ty bony. Ty bony, jo, bony, ty vole, bony. Jasně. Bony a klid. Jak máš ty bony, tak za ně si můžeš koupovat skilly na posádku a my jsme to úplně zapomněli a je to levný, je to jenom třeba za jeden nebo za dva ty bony a ty si teďka vlastně vyjíždíš, tak on třeba, když někde nevozí hasičák a víš, že ten tank hoří, tak si tam hodí skill hašení, který říká, že stojí jenom dva ty bony a že ti to prostě zredukuje na 30% jako efekt hoření, že jo, takže a ty si můžeš koupit jako 100% skill, 100% na celý a platí to na celou posádku za dva bony. Pan má automaticky ten skill. To je blbost, ne? Ne, fakt. Tak se podívej, no to teďka popisuje videu. Tak dobrý, tak to je dobrý tip, podívejte se na to i ostatní. Tak to já mu moc děkuju. Tak ahoj, všichni vás tady zdravím, to mám velkou radost. On teda ne, že by tenhle stream viděl někdy, ale kdyby se o tom náhodou dozvěděl, tak si myslím, že jako dobrý. Ostatně já jako jeho videa mám asi nejradši, protože z toho se opravdu nechá něco vzít. Pojedeme asi dolů na Heavy Party, veď, proti tomu Kanvágnovi, který tam nepojede, a S-tovce, která tam pojede. Jo. Mě ještě připomnělo, že asi runu bych nabil Goldy, Lex. Jo, ještě ne. Já až podle toho, co proti nám pojede. Jo, je mi to jasný. No, ať to řeknu. Já jsem docela poměrně velký skrbla. Jo, ten pocit, když odhalíš úděse. A úděs tebe ne. Cože? Je sedma power one. Jo, třešně zrály. Tak já jsem vybil Bulldoka ještě, aby to odhrávalo. Co to je za tým? Dobrý, hele, to mě začíná bavit. Ty jo, no, no. Takový hled, ty vole. Tak teď jsem si spravil chuť po tom předchozím nezdaru. No tak můžem. Já jsem si jenom tady připravil ústupovou position, ale si budou všichni takhle hodní, tak... Pana Krankvágna, tak to nechci, tak to nechcem. Jo. Tak to si na nás najeďte. Asi... Najeďte vy. A počkáme se, až se vystřílí a najdem na něj, ne? Oni tam najedou tady dva iniciátoři. Vždyť se mě vystrašili, jestli když jsme cukli s odbičkama. Tak počkej, necháme ho vyjet, teď si prostě reje. Byl tam rychlej, co? Jo. Hele, tak my to asi otočíme, tady to necháme držet a půjdeme pomoct za ten střed, ne, když se na to podívám. Pojď. Jako nechceš od Krankvágna. No tady asi, hele, tím pádem, ale. Hele, tak počkej, ne, jak. Toho se nespoň, ještě tam je to ale. Kilo a tak, ale. Takhle to chceš? Sem hodím jako... Vystřelil? Ne, nevystřelil právě, no, já jsem myslel, že by si mohl hodit...
Tohle ho nasralo určitě. Takový snappy. Tak, už se tam hodil toho Golda kvůli E-killu. Jo. Hej, tak super, jak mu to hnedka řek. Tak super. Tak já jsem trefil moc vysoko. To nevadí. Dobře, hoď tě ty, ty nebet. Ale tak, Kravágan kolik má venku? Minimálně jednu má, ne? Jedna šlapka, myslím, že po mě. Jo. To mě ještě asi nestřelil, mám takový tušení. Ale já už nemám opravářskou sadu, kdyby jsi tam... Jo, já mám, ale nechci to tak rejžit, to. Kravágan prostě může, dobře. Kam mě vzal? Kam přes věši, jo, nebo co? Mě viděl asi Vaničku. Jo, on mě taky vzal. Má 382 mě vzal jenom, nevím, čím střílí, nebo jestli má základní dílo, jak jelo. A vzal mě za málo teda. Jo, on to má nějaký tento nás. No, dobrý, ale oni ho tam... Jo, tam kluci. On musí přebíjet ten Krankwagen, tak... Až tady, to asi, ale E-kilo, už vystřelilo, Krankwagen přebíjí, pojď. Mm. Pojď, já nemám opravářskou sadu, abych vyjel. Jo, dobrý. Aj. Dobra. Kurva, ne, jsem ne, ho chtěl ne, na ten. Pustíme tam naše mládence, který jste se vzal mamsku Havaj. No, oni chtějí, aby... Nechali, přenechali damage. Oni chtějí, aby jsme byli nahitováni. Hele, ale ty záda někdo, jako to... Ty kluci by se mohli stáhnout na záda, ne, naše? Právě, mi to pochopili za chvíli. Hele, ding. Dobrý. Stáhni to. Ty vole, stahuju, já jsem na pásek, bohužel. Já tě přikryju, jo, trošku. No, zkus, trošku, no. Dobrý, stahuj. Já nebyl levič, jo, teďka. On mi s tím docela teďka cuknul, no, debil. V situaci, kdy jsem nechtěl, aby s tím cuknul, ale budíš. Radek tady hraje teda jako hrozně špatnou hru, já jsem desítka a on mě tady prostě blokuje a on mě nemůže blokovat osmička prostě v takovéhle hře. Musíte vždycky dát prostor prostě tomu topový hevině. Fakt? Tak já jsem ho netrefil do toho jeho šaš. Ne, on mě může, ty vole, tak mě tady vybije léve. Asi. To nechceš, ne, asi. To vypadá, no. Protože on má teďka věž, lepší než desítka. No dobrý, 51 lidí na zeleničky. Nás tady tady... No, dobrý. Kdyby si ho dorazil třeba hečkem nějakým? Ne, prostě ne, pulím se. Tak já sem pak dám hečko, ale... No. Neprobil jsem ho. Ale já si dám teďka hečko. Dej si taky jedno pojišťovací. Ty veselý bambi. Nechci Ačka. Dobrý. Tak. Nechce. Tak jo. Počkej! Hodně špatná hra. Jak ses uhnul, víš, tak jsem byl odkrytej. No tam furt čeká, ten Krankwagen nejezdí tam. Jo, on to chce jako zacpat, nebo co tam chce udělat? Proč to udělal? Škoda, tak to se moc nepovedlo. Čau lidičky, čau Zdodo, čau od Gamblici, čau hele. Čau ale všichni. Tak Radek to nezahrál úplně to, úplně na pytlíček, že? Jasný, no, zacval to aspoň, věděl co ho čeká. No, to tam musíš nějak vyřešit, no. Kolmo k ním, kolmo. Tady jsi dobrý, tak je to tak. Takhle tě nemůžu. Nemůže tě, Aizel, nemůže tě. Rovně k němu. Pás, prosím pás, ať ho zablokuješ. Jo, dobře, pás. Dobře, teď musím být smutnej. Dobře, je sedmu tady v pozici, je prostě boží. Pořád pás, Lexo, nezapomeň. Já potřebuju. Oni ho ještě vyhitujou. Oni ho dají na bůček pěkně teď. On by mi to mohl ucpat, víš? To já potřebuju. Co? Škorpíku. Ne, jo dobrý, jo. Tak jo, to. Ha, tak dobře si tam jako vyjoloval, ale pak si můžu se otočit, jo, ale zatím dobrý. A nebo bych to možná neotáčel, když na tom tak přemýšlím. Jeď, dobře na něj, jeď. Nazdar. Jeď dopředu. Nechci. Nechceš? Ani náhodou. Pěkná game, dobře. Tam můžou arty, že jo, už. A jejich arty žijou, takže... Jako... Bojím se toho objektu 261, ale budíš.
Musím spolíhat, že když tak pan Škorpík jako něco zahraje, no. Souhlasím, hele, tady je dobrý, jde jsem z toho. Evul, jsem se lek, ty vole, jak svině. Jo, oni už si přejeli. On si přejela ta arty, víš. Tam je ještě Foš, bacha, jo. Vidím ho. Tady pro tyhle pozice asi na něj. On tě nemůže nic, ne? No. To je stýkně rovně, no, jsou dva. Tak to fakt zadně rovně. Nic, dobrý. Nalep se na něj, ať tě nemůže obět. Tak, to je ono. Tak ať tě bude great, výborně, před to AT-15, dobře to bude dál. Pojď mi. Cože? Dopředu. Dobrý. Takhle je fakt zadně. Vidu. No, tak tohle bude M-ková hra, ale to já už nevím, co mám dělat, ty vole. Nejlepší brci, a pojď. Až do mě tlačí, počkej, já to, já do něj ani netlačím, že jo, on je blbej. No. Škoda, že ti ho nenechali, no. Ty vole. Tam už je do Martiny, tak si jebeš vyzrát. Když jste zase vydeš, no, tady takhle. Jo, já už... Vy co, tak vidím všechno mrtvoli, jak se na něj sjíždili, podívejte se na to. Já už mám jenom dvě střely, ty vole. Vidíte to, jak se všichni čtyři střely na Lexu. Tady na poslání tohleto. To jsou všechno mrtvoli. Neděláš si zadek? Vidí to to, jo. Ušli Artedy, jo. No dobře, oni. Ty vole, nebát se a fakovat to tady, ty vole. 2-6-1 a jede, vole, 3 kily. Jsem ti říkal, nebát se a pohrdat, ty vole. Jsou bulvy, prostě. Hele, podívej se, že mi to ještě vyndaj. To snad není možný. Lexa, pojď. Zloba, dělej. A kde byl, vole, ten... To jedno, nabij hečko, zloba, pojď. Nebo už nemáš hečka, veď asi. No, jasně. Ale... Hele, vedle tebe je zloba. Ne, otoč to. No to já dělám. Ale už tady bude ten debil s tou... Co nedostaneš Škorpík, to by mě mrzelo. Jo! Ne. Co? 240, cože? Posraný tak hečka. Tak něco, jeď, naděj. Zabiješ dřív. No dobrý, tak už jde vybrý, tak ale. Jede hlavně. Jede bejzu. Jede vartuji, že jo. Jo, ale 14-13, děláš si prdel, tak už jsi byl sám sarty, ta druhá to všechno vydá. Pohodič. To je jako slušný pohonič, to ti říkám. 72 lidí, na zdole ledičky. Díky moc, že se díváte, díky. Já tady teď prohraju... Já prohraju s pochcenou Martinou, počkej. Čau. Jo, dík moc, že se díváš. Hele, ty vole. Martinkova říkou jistěžný díky, teď to nahrazuje, ale to vidíš. Ale to je hodně dobrá gejma. Víš, já umím hrát jenom ty. Musíš kepnout, protože on tam bude špatný někde, tam bude s tím pečetem hrozně někde jezdit, jo. Maďo, nehoníš, ono to je 4,5 minuty do konce, tak víš co, bych to kepnul. Ty kolik máš nastříleno? 5000. Tak, to bude mečko, si myslím. No nevím, oni to tam docela... Ty vole, svítím! Hele, kecej tady, no. Podívej! Ne, tak to je pohodí, to je pohoda. Jezky. Je tam, je tam! Je tam, dámy a pánové. Tak, dobrý. No já už jsem nechtěl riskovat, že mě ty vole splešne nějakým nesmyslem, ty vole. Jasně. Ale já... Ale dobrý, komečko, jo, je to tam. Já nevím, aktualizuje se mi garáž, jo. To tě pak musím trup, no. Tak první třída prej, no. Což, jo. Tak seš nic? Ale dobrý, tak bohovně hrá prej. To jo, no, já taky bohovně hrám. Ne. Tak. Já mám taky 103. třídy, ne? To je prdel prostě. Dobrý, ale důležitý, že nejsem v mínusu, že? To je důležitý, ale myslím si, že dobrá hra, ne? Zas to nebylo úplně tak špatný, tyhle. Mm-hmm. Tam byly nějaký smutný. Jako, hele, kdybyste tam viděl, jako diváci určitě řeknou, ne? Kdybyste viděli z mý kamery, jak tam prostě ty jsi byl v té pozici, tohle se tak 4 mrtvoly, čelem k tobě, jak na tebe nejíždí. A bum, bum, bum. A to je 15, KV4. Prostě nic, všechno vybitý prostě, ale je 7 prostě, a vedle ještě jo, další tak mrtvoly. Byl to takový do... Všichni prohráli na holdoucí osobu, no. Dobrý pohonič, no. Děkuju, mé lidičky, Jo, díky na, moc, Parto, díky hele, moc, že se díváte, 74 večer, teda lidí večer, 74 večerů ještě budeme vysílat, v kuse samozřejmě.
Hele, tak to je 55 a no, tak uvidíme. Pořád si ještě učím, přátelé, mám jí čerstvé, takže... Obrov tebe je schopnosti. Myslel jsem si, že to bude jako to je 54 a je pětopocitově úplně jiný teda. Jestli tady někdo má, tak mi může třeba poradit nebo říct nějaký dojmy z ním zatím. Řekněte mu ty dojmy a pojmy. Mám na něm teda první značek teďka, jako asi mám s ním pár, jako asi 100 bitev s ním mám teďka, jako by za ten 14 dní, takže jsem ho docela hrál. Já už do konce streamu nezahraju asi ani v okurku, protože se tady ještě celý klepu tady. Jsem byl ve stresu úplně nejvíc. Ale zahrál jsem to dobře na to, že jsem měl sršení v pokojíčku. Lukáš, ty víte, se s kým vystík, tak dík. Prostě právě hro. Co zase, co? Hele, nic. Já se tam chci podívat, počkej. Na to se podívám. Dneska si určitě nechtějí říct, nebo chcete ho říct. Tak povídej. Hele, Američanka vyhlásí, Američanka vyhlásí prostě inzerát, že kdo s ní vydrží 15 čísel, to dá 400 tisíc dolarů. Krásná ženská, že jo? Tak po 14 dnech. Dík moc za odběr, díky. Dva Američani zkoušeli, dali 6 čísel, druhý 5, nezvládli to, Francouz dal 9 čísel, nezvládl to, tak tam jede Honza z Prahy, že jo? Přijede tam. díky chlapi. Děkujem. A už má 9 čísel, 10 čísel a ona už začíná mít strach, že jako prohraje, uh-huh. Že bude muset platit. Tak začne přivisovat čárky jenom po dvou orgazmech, že jo? A on to pozná a říká jí, ty vole, tak ty podvádíš, tak to se dáme pěkně celý od začátku, jo. Jo, tak to jo. Jo. Pardon, byl takovej to, ale mě přišel dosti vtipnej. Martine Zdráhala, nazdar. No, nazdar, Marťo. Čau. Vítáme tě v bandě. Budete Leviatana, Famku můžeme třeba pak, teď bych dal třeba tím normální tanky, mám na ně docela chuť. Hele, budeš mě krejt před tou 430. Hele, Maxovili jsme se úplně sami, jo. Budeš mě krejt před tou 430. Pomůžu tě s tou 430. Výborně, dík. No jasně. Víš, co je blbý? Na té 54, že si nikdy nemůžu zvyknout na to, že nemá prakticky žádnou depresi a z toho mývám depresi. Dobrý, máš pravdu. Už to zkusit já ne, tam budu lepší. Já nevím, musím jestli... Musíme se měnit, nevadí. No můžeš, klid jo. Acha, oni ale oni už pojedou, jo? Jo, tak my jdem taky. No. Tak ale vytrikujeme první pohoď, to jsou nějaký ráne. No prčic, já jsem mu to nechtěl hodit na ten přední plát. Ale udělal jsem to. Teda jsem ani netrak, jo, dobře. Takže první tohle. Zbím. Ok, ještě vezmu toho typíčka. A začnu takhle ještě omrzovat. Ať nevědí na koho. Ty vole, ale oni už tady jsou všichni, ochu. Jo, ty vole mě zapálil, ho, chápeš to, já nemám hasičák. Ty nemáš hasičák? Ano, nemám. Udělal. Tak to je sakra, ale špatně. Nemluvil, to je špatně. To je špatně. A nemáš ani hasící skill, co? Za dva bony, vole. Nemám. Hlavně, že o tom mluvím, viď? Špatenka první hra teda, to mě mrzí, turník. A co ty další teda, co jsou tam za náma? Nic? Pořád nic? To mě vytláče, abych se nemohl zjet. Tak vůbec nic prostě. Dobře. Dobrý, zapomeňme na tohle hru. Jdeme dál. To najde teďka. Ne, tak tady asi v pohodě, tady to nějak drží. Už je to za značky. Velký špatný. Nezdar veši. No, tady se asi o od značek neto. Tady se o od značek nepokusíš, ty jo. Hele, dík moc za ty odběry, kluci. Díky, ještě jednou díky. Nebo to, co si řeknete. Tak nějak, když nás napadne nějaký tank, klidně si, tam, přesně tak, nějaký... klidně si řekněte, co si máme dát a my si to dáme. Mám chuť na nějaký metko, pojď. Jo, tak dobře. Tak jo, tak pojď, tohle ne, počkej, nech to. Nechpatej na to. Chceš dát té 57 heavy, nebo co? Že? No, to je dobrý. Tak mohl, viď, to je co dobrý nápad, čeče. Já jsem si chtěl vzít teda Kranwagna, trošku jiný zásobníček. Tak můžeš, co chceš, mě to je... Budeme hrát na krále hulu. Ale... Hulu. Krále přehulu. Ale ono to, takhle to bude dobrý taky, neboj.
Já tě obětuju. Ne, ne, jo, oprava, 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 tohle nebude dobrá hra. Omlouvám se, já se moc ve početní technice v notebookový nevyznám, takže jo, jo, jo. Je nejlepší, na vodko si ti nepovažuju říct. Cromwella můžeme dát, ale máme Cromwella Bčko, toho právě ví, tedy je moc dobrý, toho máme rádi. Dostal ses na IS-3, na IS-3, jo, hele, IS-3 je nejlepší tank ve hře, určitě doporučujeme. Ten je takový univerzální, ten si oblíbíš. Hrajeme akorát od toho Fortnite. Ano. Najdete obojí tady na kanále. A jinak tanky hrajeme vždycky ve středu a v neděli, kdyby tady byl někdo nějaký nováček, někdo nový, aha, neokoukaný. Tak kam šejrem, abych jenom viděl. Asi dopředu. Jo. Hele, Lopside TV, gratuluju, teď tebe myslím, myslíš klasickou IS-3, protože IS-3A je premiá. Ne, IS-3 myslíš. Myslíš, on myslí IS-3, on to tam píše a, jo, že a má toto, to. No. IS-3A, pardon, jasný, tak to gratulace. On mě prej tady předjede, aby si střelil dřív než já. Nemám ho rád. No. T-54 tam najela, jedeš jí vybít? No, trošku se bojím, tam asi nebude sama, já ale bych se úplně nebál. Tam jako najet na drzáka, jako doufám. Ona si tam najela totiž i ta IS-7 a my bychom to mohli dát. No jasně, hele, ty máš zásobník, že jo? Sejmi ze zadu IS-7, nemůžeš, jo ty vole, ale počkej. IS-7 vystřelená. Hele, to je IS-7 na tom, jo? Ty vole, já jsem netrefil, já jsem debil. Chceš ji vybít, nebo jak to uděláš? Ne, náboje 20 sekund, chci vybít, jste mu na pásech, jestli můžeš. Vidíš jí, mezeře, 400 HP. Nevidím. Jo dobrý, hele, tak já nevím, 13 sekund, jo, mám tady jenom, jestli okay. Dobrý, tak nevybitá, vemu jim záda. On mě asi vezme teď. 8 sekund. Dobře. Ty vole, objekte. Potřebuju tě už, potřebuju tě už. Už jim jedeš na záda? Jo. Točí na tebe? Jo, už dávám tady. Dobře, a ji taky přiložím ještě. Ne, ona mi naloží. To je svině. Ne, už ji nemůžu, já už mi vybitl. Dobře. Můžeš ji už vybít. Já si počkám. Za chvíle. Ale když... ještě. Jo, tak já počkám. Já nechci chytit hit. Nechci vyvěsat někdo. Dobrý, jdeme na toho kunkvíka, ne? Jop. Ale bacha, je tam ještě E5 a 7, jo, v pozadí. Já to vidím, proto musíme tu louličku jdu. Tak, ale potřebuji, abys to projel, abych ho pak mohl střílet, víš? Já to projedu, no, právě. Však to myslím. Jo, máš opravit? Nemám. Tak 5 a 7 doraž. A já pojedu na toho kunkvíka. Co jsem mohl udělat, teď už probrat asi nepásil, jsem mrtvej, kámo. Bohužel. Jo? Ne, dobrý. Plně mi hněte. Stihnu to, stihnu jsem to, dobře. Jsem tam docela klik. Nestihnu jsem to, hej, pomoc! No, lightweight. Lightweight na mě. Zapálil, dobře, ne. On to uhasil. Dobře. Já jsem si poradil, ty vole. Jedem na ty obvyk vaše strojka a spol, ne? Jo, určitě. Já mám zdičení dílo ještě chvíle. Ale je tam, zase naplnej, rychle, je tam ještě E5 a 7, jo. OK, přeby si. Já se rychle přebuju naplnej. Počkám se na opravu díla. OK. Já mám 69 HP, to se mě vyplatilo teda. Já jsem myslel, že tam najedu, mě jde trakli, víš, já jsem měl opravu. Ano, sejme, co? Sejmi ho! Vole, ale... On to je... Já mu nemůžu pomoct takhle, ty vole, víš. Tam nějak najet, to nemůžu. Hele, já tam chytnu hit od té 54. Mhm. A jedem, jo. No, ono nejde, on mě tlačí, vole. Dobře. On chce už tu 5 a 7, víš? Bacha, ať tě nevybije zbytečně. Dík moc za odběr, díky. A ještě jednou díky. Já už tam nejedu. A spíš se podívám. A nestihl jsem ten odběr, ale díky moc. Já jak nemám druhý monitor, tak nemůžu jmenovat. 86 lidí, díky moc, že si díváte. 96, Lexo, to nemáš aktualizovaný. No tak. Vydáme dneska 100. Děkujeme, díky. Děkujeme všem za sledování, tak doufám, že se nám bude líbit. Teď jsme trošku mlčili, teda výjimečně, protože jsme si vzpomněli, to přesně tak. Probejte, já měl srčně v pokojíčku a bál jsem se, že mi vlítne do huby. Vezo to tam hodně dobře zahrálo, vydajte jo, ta 1-4. To vezo to bych člověče bral, co si asi udělám.
Tak jo, Tomáš Kančera, čau, čau, díky, díky, díky. Ještě jednou díky moc všem, hlavně i za to, že nás odebíráte. Díky, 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 díky. Když se mě v tankách najdeš, Tomáš Pomlčka Blur, tak klidně můžem, určitě. No problémo. Soukromě, do soukromí zprávy. Přesně tak. Já se zajedu po večerech s někým. Tak jo, díky. Tak fajn, jdeme dál, tak co bude. Díky za odběr. Devětka jsme říkali, veď? Jo, jo. Tyjo, co to je? To je jaká panika, jsem v panice, dík moc za odběry, chlapi, chlapi, díky, cože si to dáme? Ty jsi chtěl metko, viď, nějaký? Pojď dát krom... Padestovka je tady objednávka, hele. Padestovka, objednávka. Je, oni všichni vědí, jak já ji nerad hraju, že jo? Díky, ještě jednou díky za odběry, hned se tam podívám, jen co Tom si tady vybere Lorainu, protože on rád, on mě rád usadí do toho padekila a pak si vezme Lorainu a říká, podívej, jak je to boží. Díky, jo, díky, jasný, díky, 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 ještě Tomek, jednou. Já si tě klidně přidám, ale omlouvám se, mě takhle jako pak píš hodně lidí, teď hraju, tak spíš si najdi, prosím tě mě, hodníček. Já tě čeku, To se to nějak zaseklo, nebo vás opravdu tak bavíme? Půjdem na to, hele, tak co, ty jo, tahle mapa jo, on tak paráda. Tak. Někdo tip s papírem metkem na tuhle mapu? Přesně tak, má někdo nějaký typáček. Michal Parící, jako Rajčet, nevím, to je, to se nedá říct, prostě, já nevím, já sám nevím, já jsem taky nevím, za jestli jsem Rajče, hele, popravdě, takže to je úhel pohledu, Rajče, záleží na to, kolik máš odehráno bitev, že jo, v poměru, jak to hraješ dlouho, že jo, a jak, kolik ale máš asi, tam, asi dobrý je vědět, já si myslím, že když dokážeš zvládnout, vyhrát víc než 50% bitev, tak je vidět, že tomu týmu spíš prospíváš, jo, než neprospíváš. Tak. Hele, Tome, pojď za mnou, ne, tady na ten střed, že bychom nabili a... Na střed, tak jo? Tadyhle víš, jako, že bychom... Ale víš to, že jo? Jo, já bych právě jenom počkal, a pak bychom přepadli nějaký tank. Zatím bych se taky nikam nehnal úplně. Víš jak? Přepadli tank, mě padají mdluby. Hele, jak už to zase je někde, ty vole, na náměstí. Tady jsem, ale, tady. Jo, ale tady tak, když tady máme 40.05, víš jak. Hele, je tam třeba ta... Ó, konvička. Já jsem dingnul konev! Ochu, já dingnul konev. To je 54, vykrolíme jí, tady je 54. To je 30? Tamhle, nějak. Ale nechci vypadat jako Brukev, ale tím, že nejde vypadat doprava. Tady na 54, je tady sama. Já tam nemůžu, je tam ta konev. On ještě nevyjel s tím FVčkem, on se snaží tady nějak jako překvapovat, ale... Podívej, vidíš, kolik tam je tanků? Proto tam nemůžu. Leda, že bude ten karňák odvážný, on ho vybil. Jo. Tak. Tady neprostřelím. Ty vole, prase! Mhm, prejo. Mhm. Jak se může najet prase? Jak to, že tady FV4005 selhala úplně? Ono tam nečumělo, že jo, vůbec. To je trošku smůla. Hochu, já... Jedu do prdě. Nám to přijde jako takový špatný tank, tak hlavně, když máš jes trojku, taky nechci. Jo, jo, hele, pojď pryč, odsud. Pojď do hoven. Ty vole, no, pojď pryč. Okamžitě pryč, velim. Tady je to špatný, velký špatný jsem přijelo a... Mhm. A já jsem skriplený, já mám nula, jo, hochu. Já mám... 309, nic si z toho nedělej. Já mám... Můžu tady vrazi, kdo pořád střílí, ty vole, já to nechci. Toho nedám, vole, v životě. Od... Proč ho takto zlepšili? Nějaký vysvětlení toho karňáka? No špatný, tak... Tě prej... Tak mu udělali neprůstřelnou věž, abych zase, vole, nikoho neto, ne... Nikdo ho neprostřelil, ne? Tak, já už nejsem skriplen na chvilku, takže... Je, to, tohle nemá smysl vůbec, vole, pochcár na tohle stop. Ne, ne. Tak dík, CDA. Já jsem venku, tady se postaral pan kolega. On tě sejmu kolega? Mhm, já jsem chyť. Kolega se rozsvítil, tak se skoval za mě. Proč na tom nevozím automatický hasičák? Vysvětlení, prosím. Nevoď. Lexo oblíbená MX-50, přesně. Ano, ano, ne, nesnáší mi... Dobrý staty. Hele, obzvláště v městských mapách je to tragický tank, protože furt svítíte. A koho tady mám jako přepadnout, že jo, když váš tým prohrává? Do koho mám vysypat ten zásobník?
mi vysvětlete totiž. Mate z 15, děkujeme, vítej v partě. Díky, díky, díky za odběry. Díky vstupu do klanu, asi jenom omezený tím, aby, jak to omezuje VGčku, my jako moc se neklaneme podmínky. Musíš mít rád pivo a být na pohodu a nemít nějaký velký očekávání od klanu. Přesně tak. My jsme banda lidí, kteří prostě se scházejí a klan využíváme k tomu, aby jsme mohli občas zahrát nějaký týmovky, teda týmovky, ty řady a hrát četně, že jo. No je tam prostě chce natlačit, nebo já nevím. A potřebujeme. Tady je to docela patovka, ty vole, všechno. Já si nezahraju, hochu, já ti říkám, že si nezahraju. Jo, jasný. Já si nestřelím ani ránu normálně do tanku. Martin, děkuji, říkaj to slovo. Podívej, vole. Eco nemáku, pošle žádanku a já ti ji přijmu. Žádanku? No jo, konec. Oh, yeah. Já nebudu... Nevermind story, to je blbý, no, 4.11, ale víš... Klokan bez vaku, zdravíme, a Ryboku taky, zdravím i všechny, co nás sledují na Twitchi, zdarec, zdarec. Oh, yeah. Pán Slova Maláši, a díky moc za odběry. Já se mluvit i s Alexou, ale je ten náš názor, to znamená, že to jako neber úplně jako absolutně, tak AKV4 není teď momentálně dobrý tank. Není dobrý. Dobrý tank. Není to dobrý tank, nejezdil bych ho. Když můžeš jet na IS-3, jeď nejdřív na IS-3. Hram je Salumem, až naprosto první. A uvidíš. To co to, co? Podle mého názoru je AMX pár kilo dobrý tank, ale na Lorinu to 40 to nemá. Ale pojďme si dát třeba IS-3, já nechci jezdit tyhle ty debilní tanky. Kdo, čí to byl nápad, abych jel pade kilo? To je vždycky strašný, ty vole. Nevím, ten tank je prostě dobrý na nějaký druhý map a na, pro nějaký situace, ale nezahraješ s ním nic, když jsi v presu od jiného týmu. Já nebo já tu mapu prostě spíš jako nevím hrát, to vždycky je. Prej si tě mám trošku potahat za to, že říkáš, že jsi špatný. Tomiko P, díky moc za follow na Twitchi, díky, díky. To mi dokonce jde. Což je to? Že mám ti zkázat, že s tě mám prý potahat a že se budeš brečet, že jsi špatný hráč a pak budeš mít takovýhle bitvy. Takže jo, jo, jo. Mám to povolený tady od publika. Ahoj Karolínko, Šťastková. Ahoj Štěpáne, SK Kingu, nazdar. Já za to nemůžu, já prostě jenom nenávidím tyhle ty, který... Dělám dneska Alexu sekretářku. VG mapy a já už jdu vždycky do toho s tím, že to asi projedu a... Tak to takhle dopadne. Jo, on je hrozný vymluvač, hele, on se vyhraje, že jo, normálně. Jo, jo, jo. Když závod, tak se vymluví, že je až třetí. Vždycky říkám, ty vole, zase první, to jenom znamená, že prostě ten druhý a třetí to zajeli blbě, víš co? Ty jsi dobrý, ne, to je tím, že mám dobrý, ty vole. A taky mám nový trenky, oni jsou rychlejší, vole, oni. Ne, ne, tak. To nedáme, to je doping, vole. Ne, já vždycky říkám, kam jedeme, ty vole, zas, nebo co ty děláme teď? Ty vole, nechal jedu na střed, pojď, ale nechci být, to došlo, nebo smít teda. Já jedu za tebou a říkám si, ty vole, on má si nějakou excelentní taktiku, ten kluk, ty vole. Přemku cilaři, čau, nazdár. Díky moc za ty odběry, chlapi, díky, akorát se mi to rozbilo, já teď nevidím, kdo mi je dává, když to není na Twitchi. Takže, takže jestli... Chcete být i přímo jmenováni, tak dejte ještě follow na Twitch a já vám to řeknu. Tam mi chodí maily, tam mi to zatím nezabanovali. Tak kde pak máme ty chováčky rektárních chlupů, vole, který tady řídí ty červený tanky, vole. Ty jsou na druhé straně a docela nás pak přejedou, vole. Vidíš, jak tam jedem krásně do té pasti, jak tam jede celý den. Ty čtyřka byla zase užitečná, stejně jak automata kondomy Vatikánu, vole, podívej, přesně tak, vole. Ty vole, tak tam si zahraješ, vole, můžeš tam třeba sbírat houby, nebo třeba, vole, leštit dělo, vole. A můžeš, jo, jo. Leštit dělo s kámošem, vole. Vys reklama od VG, můžeš rozjíždět kubky sena. Jo, ty vole. A můžeš přejíždět auta. Vojíždět auta. Můžeš to nacpat i do výfuku. Můžeš to nacpat i do výfuku a mnohem dál. Tady to přejedou úplně kurva moc. Dokud nepojedou tím středem, tak jsme ještě relativně safe, ale... Tady T54, myslíš, že se má, že bych ji zkusil tady jakoby... Ne? Ne, IS-3 prej. IS-3 panáček, že... Pítau! Přijede prej. Ne, ona je chytrá, ty vole. No, nevím, nevím, nevím. Tady nebude nikdo přechytračovat Lexu, sakra. Ale ten Petten dozad, to nebude úplně ne, to tady pravý... Tady 15, staráš se tady o toho, jste tady ve třech. To nebude to pravé oříškové, tohle. Jo, no, tak dáš... AMX30, ne, to musí dělat ještě za AMX, ty vole. Ty vole, ten pěkně se... Ty vole, hoši, ale 44 nemám tě rád zkazil, ne, vlastně ráno. Ne, musíme tady přijet, Lexo, nedá se nic dělat, jinak to je hejzlupák. Nedá se svítit, pojď.
se svítit. Pokud jsme tady čtyři, dokud jsme čtyři, tak to tady nějak jako vyolujeme, aspoň ty jest trojky. Dík za odběr na Twitchi! Chladiči? Ale... Děkuji, vystřelená, pojď a už, hele, 44 zareagovala. Vidíš to? To je síla, vole, vzduru. Jo, já jsem jí dal, silně jsem jí dal na, na ten, na pás jenom. Ne, ne, vole, o mě to dingla 44. Ona projela, zachránila ho. Já se na to ale... Děcáš, fakt? No fakt. Nazdar. Já mám tě rád. Za nuláček. Za nuláček už. Už ty tempou. Hele, a co teda teďka? Tak jsem vymyslel dobrou taktiku, který nic nemám. Dobrý den. Dobrý den, pane Nesy. To jsem to neslyšel. Dobrý den. No, tak, z tohohle se hezky zakouřilo, ještě jsem si ho spapal můžu trošku. Můžu ti poradit, jenom pak když tak napiješ na jakém tanku, jestli Tedo nebo Light, a můžem ti nějaký říct, co bysme třeba dávali my. Třeba lehký Tedo, lehkýho Lighta, těžký no, Tedo. Ne, ne, on se ptá na posádku, víš, jako na perky, tak říkám, že proto to nějaký jo, tán. Jo, jo. A opět bych asi doporučil i videa našeho oblíbeného pana Gotviho. Přibývám na goldy a potřebuji na to typ 4 heavy. A pán si troufá, ty jsi... Jemu tady vy to, vole, vyhodit. Ty jsi večeřil nějakou vtipnou kaši, nebo? Ne, já si nebojím, vole, vybitý všechno, vole. Chceš mě vidět, já si uhnu. Uhnu, říkám uhnu. Já jsem úplně neuhnul, ale... Můžeme jechať, prej. Ale já neprobiju, prej, aha. Já tam nechám, já mu nechám 31, to mě bude mrzet. Dobrý. Já mám fakt spolu. Tak já mám lidi hru za čistou nulu. Jseš dobrý? Jako se jako chovně. Dobrý, bo... první kill. Ale samozřejmě... Já mám debič. Dík moc za odběr, díky. Tank, tank, vem si ho. Tome, trhej. Nazdár, ty vole, garde. To jsi nemyslel vážně, ne? Lidi čistě dával. Tak jo, jdeme to. Ty vole, hoši, tak tohle bylo kurva zklamání, jak se říká. Nazdár, padé 4. To víš ty, haha, to je vůl, kaviárové tousty. Ty vole, já ho taky nedal, jo, tak to si užíval železadek země. Nemohl by si, Tome, ne, ty jsi prostě řekl. A co? On mě úplně vybil všechno tady. Já jsem si nevšel vůbec, když to mě vzpomněl ten gard, víš, že automaticky jsem šel na garda, já jsem neviděl, že jsi neviděl. Já mám tady úplně... Víc jsem ti podechal asi 10 HP, jako. No, dobrý to bylo. Já jsem spokojený jinak, dobrý, já. Nepotřebuju někoho trefovat, nebo hejbat věží třeba. On je strašně skriplil, víš, on tam měl asi ten perk na trefování, to. Perk na skriplení, nebo co? No, ty neznáš? Ty nemáš perk na skriplení? Co to je perk na skriplení? No, to je takovej ten, že trefuješ ty rizikové místa, ty bolavá místečka, jak se říká. To víš, kde zatlačit. Problem solving, ten třeba na žádném tanku skoro nemám, co mě přijde, že ten... Problem solving, ten já nemám v mozku hlavně. Jo, pojď, strvel, vole, nevypěš mě, vole, nemůžeš mě vypít, vole. Svítíček. Da. Doměřuji. Že díky, tak mám aspoň, nemám ani spot. Oh. Já... Díky moc za odběr, máš tam další strvel, nebuď nenažranej, ty vole. Tahák, pohoď. Pojďte, pane Lexa, budeme si hrát. Já tam ještě neudělám vůbec nic. Já ho nemůžu střelit takhle ze předu do věže. Dobře. Dejte mi ho na pás. Nazdár. Ty hade, ty jsi ho vyplašil. Ty vole. Ale on mě tady RHM jako chce. Kdo to byl, ty vole, já jsem si do něj chtěl taky střelit. Tak dobrý, asi dobrý. Spokojenost. Až je všechny vybouchám, tak si na dveře zabouchám. Strvl, já na ní jumpnu z té skály, počkej. Ariato! Ježíši, ono ho to napadlo taky, tu naši 55 Ačkovku. Ale neumí střílet ze vzduchu, no. Já už... Ty jsi mi to zkazil, počkej hochu, jestli k tobě... Já jsem ho já si myslel, že k tobě dojedu a skočím na tebe, ty vole.
Ale byl jsem daleko. Jedna z nejlepších events. To se dovidím! Díky moc! Pokouřili jsme hranici, magickou hranici 100 lidí a 3 lidi na Twitchi. Díky moc, že se na nás díváte. Děkujeme moc. Díky. Ty jo, tak ty jsi takhle jako napopáhl, tak to jsem zahrál úplný povínko proti tobě. No jo. Já jsem něco zahrál. Alex se to neví. Já jsem si nějak... Nemá radši ho střílet. Já jsem si nevšiml. Můžu za to, že ostatní nestřílet, víš, já jsem střílel. Já jsem čekal, že pan Michko to tam celý vyndá, no, s panem Škorpionem, který má tak zajímavý nick, že se to nedá nikdy v životě přečíst. No to je jedno. Díky, Lene. Ale jak říkáš, já jsem taková ta stará výmluvotechna, takže bohužel. To, že já jsem první, znamená jenom, že ostatní to prostě nějak zahráli hůř než já, no. Já jsem to vás, hele, tak tě zdravím. Já můžu ještě říkat Blue Red, to mám nejradši, to je moje přezdívka. Posledně v životě. Jo. Děkujeme, Richarde. Černobohu. Vítáme tě tady, když jsi tady prý. Černobohu, mimochodem, díky za follow na Twitchi. Ano, mám tady já mám strážce, to je ten jediný tank, který má Hadouken, jestli jste si všimli, tady je tenhle borec, tady hází Hadouken. To je úplně jasný ten, jak se tomu říká? Street Fighter. Hadouken! Hadouken! To je jediný Street Fighter tank ve hře. Takže pojď a dávej něco. Ty jo, já bych chtěl mít v garáži těch 128 tanků, co máš, ty vole. Hele, hrozně prostě nemůžu si zvyknout, bando, na to, moc se za to omlouvám, když přehazuju tanky a tak, přehazuju posádky, že jo. Tak že prostě mě tam přes ty tanky, přes ty obrázky začaly psát ty nápisy a ty tanky mě zmizely, jako zašedivily, že jo. Takže prostě mám problém, prostě ten tank, ty vole. Ty, hrajeme stejnou hru, ty vole, hrajeme stejnou hru. Víš, ty máš na všech skoro posádku, já mám třeba jednu posádku na 4 tanky. Ale je to špatně, mám snad jezdit tank bez posádky, nebo... Jasně. Dámy a pánové, máte někdo nějaký tanky bez posádky, nebo ty vole? Jest 2 přemků, neměl jsem jich, 1000 XP, protože určitě chci jet na ty VZ-a nový. A myslím si, že je hodně dobrá ISka na svým týru, dvojka. Jo. No. To jsme rádi, že si to myslíš. Ale já pojedu asi tady doleva teď. Jeď tam jak vždycky a já pojedu sem. Planetone, děkujeme. Twitch Lexi je normálně, Lexa hraje jako tady, ale tu nemá donaty za plý. On to dělá jenom z lásky. Z lásky k Tomovi. Já to dělám z lásky ke hře, ne, já mám svoji práci. Já nemám nějaký takovýhle věci. Jako každý mě tady nějak přesvědčuje, možná k tomu někdy dojde, ale zatím k tomu nedošlo. Já vám řeknu důvod, jo. Já jsem totiž tak línej člověk. Já jsem tak línej člověk, že jsem si i línej založit ten PayPal. To je jediný důvod. Já ho dám jenom na pás, to LTTB, to si děláš zadek. Ten měl být mrtvej. Nevím, proč jsem ho netrefil. Ty vole, ten se měl modlit. Já jsem hodně smutný, vůbec jsem ho taky netrefil. Tak nic dobrý. Ten už měl být... Já jsem si byl nenažraně, chtěl jsem pět 400 a nic. Ne. Řekl si, zamítá se. Já tady trošku... Bole. Jsem si myslel, že něco naspotím, ale... Kde jsi? Tady nic nevykukoval. Nepasnou, ty jsi byl na druhou stranu. Ano. A že nic neřekneš? Zdraje hraješ solo play nebo co? Ty vole, co jsem říkal, dámy a pánové, hned na začátku. Já ho zapálil. Já ho zapálil. Já ho trefím. Já jsem střílel, vole, teď. Jak to, že ty jsi ještě nevodil? Jak nevodil zase? Ty už jsi to měl dávno nahoře spotit, vole. Tak to zničíš, vole. Tady, vole, vybiju ti tady jestrojku, jen co vyjede víc. Svítí, ale. No tak jí vysvět nějak, už s ní něco udělej, ale. To je furt kecu. Já tady udělám tohle, no, pokud... No, máš smůlu. Pokud uděláš ty tohle a tyhle ty podmínky, to je, nejsme na matice, to není hodina matiky. Naši jako se rozhodli, že... Znáš tu hezkou písničku, nejsme já sami? Já jsem tady v metku pozici sám a docela proti dost metku, to ještě docela jako vám. Ty vole hoši, tak tohle bylo špatně. To mi vá, to by něco vá. To slyším prvně, že Tomovi něco vá. Vadí mi, že jsem na metku pozici sám. Ale fakt bych potřeboval pomoc, opravdu, Lexo, jestli můžeš,
Tak to nemyslím špatně, ale pojeď. Je to taky tak, abys vyrazil. Jsi sám asi proti čtyřem a až to dojde, tak jsem hajzl. A je to 3-1. Máš za sebou levého, ty vole, ty jsi brečík. Jo, levé se tady hodně hodí, vidíš, co jsem teďka spot? Jo. Pane levé? Já už jedu. Použil bych kouzelné slůvko, snažím se, ale zatím se nesnažím. Dík moc za follow, díky za follow na Twitchi. Třeba Štěpa. Díky. Hele, tak teď prdele, když... Tak jsem v prdele, bohužel. No, jestli budu také dingát, tak nebudu v prdele, ale... to nevydrží. Už to z tobě skáče, tak si sjetníš pak. Právě, že ne, musím vejš. Jo. Tak jo. Aspoň na chvíli. Ne, ty vole, ale uši. Tohle je brdel sama. Jako je jich tam hodně. Není ostuda prohrát. Jo. Nenajel jsi sem teda nám pomoct, jo, nějakou? No já se snažím teďka z druhé strany to tady vyřešit. Abych ti sem posunul posily a... Tady odhalí ty vole arty, mě tady odhalí, vole. Ty vole, on odjel! Já si nezahraju zas. Je 54 na pásech, co? To je na dementní pozici, nikdo nic. Už jedu. Už jim jedu dozad, jo? Ještě vydrž to mé. Máš OP pana Defendra. Vydrž to. Já jsem si vůbec nezahral. Já tady jezdím jenom a oni mě vždycky zabijou. Vybijou. Poblijou. A pojedu asi tu. OP pan Defender tady zase tak prostě funguje, vole, když jsi. Když jsi sám proti všem, jo? Tak to je slabota, vole. To... Proč jsi to kupoval, když sám proti všem nepřežiješ? Vás mi dá, dobře. O můj bože, to je pomalý, já tam chci si do někoho střelit. Type 4 heavy, nestřílej do mě hlavně, ty vole, uchu, to bude zlý. To je 5-4. Ty vole, to je hra, vyhraj si sám normálně tady, s ním dneska. Jsi nějak proti tomu? Ty vole, já dám 6-1. Já jsem si tady dal růčo. A ta 1390 jako přišla o náboje? Nebo jak to má? Tak jo? To je nějaký divný bod toho chuta, tenhle tank. Hele, pane štyřka, teď na mě najede. Já jednu střelím a pak můžeš ty? Jedu s tebou, no. Tak jo, co říkáš na to? Jo, dobře. Dobrá práce, ne? Tak asi. Jako sice jsem si hovno nastřílel, ale dobrý. 3-4 nastříleno, 700 nasvíceno. No tak, ty jsi to vyhrál. Tak vidíte. LSD Unik, díky moc za odběr na Twitchi. Děkujeme vám všem, je zase dování Snoxy, naštrát. Díky, moc děkujem, hele, všem, no, nejde všech nejde odběrů, lajků si vážíme. Třeba k tomu jednou dojde, třeba jednou prolomím tu lenost. A... Ale děkujeme. I takhle nás podporujete, že se na nás podíváte, nás to baví, že jo. My to děláme pro zábavu. Právě, o tom to je, hele. Srdé, že jo. Já už přesně, díky. Oh, a prej si máme dát nějaký kromvelky. Martin Louda Blouda, jo, vítej v partě, konečně koukám i tam, kam bych koukat měl a pojmenoval jsem tě. Dokolika je stream, to uvidíme, no. Když nebudu úplně moc prohrávat, tak to většinou vydržíme. Třeba ale tak k 11. Většinou. Ale nejsem nějaký celodenní pařan, mám najezděno asi 13,5 tisíce bitev, ale z toho mej, oficiálně mej, když začátku dneska musím, je třeba tak 10. A já mám 15 910 bitev. Tady je nějaká statistika od Wargamingu a ty nikdy nelžou. Tak mám tak 12, pardon. Tak mám jo, a dokonce, počkej, hele. A dokonce založený účet u Wargamingu ti tady píšou. Já mám 7. března 2013. Več. Oh, yeah. Díky moc za odběr. Lomot a zbytel. Doufám, že jsem to přečetl dobře. Já jsem totiž takový malý šulínek. Tak počkej, ano, výchovná opatření v průběhu 8.11. v Žilhrubě, co to tam píše, XK1N75 na Twitch. Během exkurze se bez dovolení vzdálil z objektu gymnázia, čímž hrubě porušil školní řád. Jo. 100 lidí se na nás dívá, my za to moc děkujeme a pojďme si dát toho Cromwella B teda, prej.
Prej si ho máme rád. Ale já se teďka nedokážu vrátit do garáže. Já to neumím ovládat, víš. Tak. Já se nemůžu odtrhnout od toho chatu, ale bohužel to nestihnu všechno přečíst, takže se omlouvám. Ale ne, to nedám ti nápomenu, Dwayne Dibley. Dwayne Dibley. Ne, Dwayne Dibley. Dwayne Dibley. Co to ze mě udělal? Počkej. Já nemůžu být Dwayne Dibley. Nemůžu být, nemůžu nosit ty vole. Nemůžu nosit sandále v tom bílý porušky a ještě mít takovýhle jméno. Dwayne Dibley. Jedem na kopec se podívat, když jsme v těch osmičkách. Emečku vlastně ne, nakonec, pardon. Můj dobrý gamey myslím, ale tak pustíš si to, nepřišel svodit. Jo. Jdeme na to dám, takže hele, normální kopec. Ne, byla tam jedna hodně lakerská bitva s IS 7. Hele, je normální kopec tady doleva, ne? Jo. Pávek, prostě jdem všichni vyndat. Já s písničkou dvě kop. Tak jo, jdem na to. Jak sváně odjel, aby zase já jsem byl... Fameku, Leviatana, hele, asi pozdějec, omlouvám se, asi fakt pozdějec. Jo, to jo. Je to takový hodně repetitivní, víš, ten jako... Hele, máme celý jeden stream, takže se klidně můžeš podívat. Takhle jako na to, na Jantara, už jsem za váma, pardon, já jsem čím měl do chatu, no, tak jasně. Jsem si kameru. To byla samozřejmě to, že jo, to byl samozřejmě omyl, že? Nechlastali, dneska jsem tam prostě střízivý, byl tady akorát domácí půjč, ale půjžem ho jako šťávu. Domácí půjč? Půjč mi lout? Půjč, ty půjč. Půjč mi půjč. Prostě, tak je tady vypí, vole, klidně, veď. Potřebuji pomoc tady, kámo. Jo. Dobře. Ještě nějak víc chceš pomáhat? Jo, takhle, tady. Že třeba 75, ale už nemůže se. Ty vole, já jsem si blbě najel. Jo, taky tady jdeme hovno. Dobře. Jsi najel na protikopec. Hele, proč mě ta 26E5 nemá ráda? Tady asi hotovo. Já jedu pryč, jo? Já nevědu k tobě už na kopec, tak já to zkusím ti tam spotit na to AMX 12 a tak. Budeš mě tam nějak krejt? Budu se snažit, aha. To víš, že jestli nesnáším jedno slovo, tak je budu se snažit. To neříkej už nikdy, ty vole. Já říkám radši pravdu, než ti lhát. O, tak tady někdo dostal prej munition laga. Ty vole, já na něj chci skočit a takhle šeredně mi to nevíde. Teď jsem mega smutnej kluk teda. Tady ta 12 tuna, ale... Tam mě hodně dobře kryjou. No, nemám na to dobrý shot, ale dobrý, já jsem si aspoň něco naspotil. Je vlevo mě prostě vidí. Dobrý. Nebyl úplně nejchytřejší. Na shledanou, pane, odjíždíme. Koho jsi byl? No tu 12. No tam jo. Tak stál a koukal na tebe, mlsně. No takový mazaný lišák. Mazaný filuta, řekněme, ale zachoval se jako Dwayne Dibley. Takže vybitej! Ano. A já teďka ale nechci dostat od toho protiáka, tak doufám, že mě nic nenaspotí. Že bych se tady jako... švenknul. Jela, ta 29 jsem najela úplně na pána. Ona může, no, ona má hulldownek dobrý. A co to strv? Máš to strv? Ne. Budeš ho moc? Někdy? Někdy v budoucnu? Tak... Ty jsi to tady, ty vole, nevykaučoval, to je 71, teď sem budou všichni koukat a já umřu. Hele, vidíš, to je ono, to je to strv, co jsem chtěl. Teda, on mě zbne na proxy, ale to mě až tak netrápí. Možná to spíš musím zatáhnout, kámo. Takže mě teďka nekrejš, mi chci říct. Ne, protože tady to docela jako hodně teďka vyhrávají ten náš kopec. Prostě přejít pomoct kopcem, myslím, že nějak opět... Nemůžu, já teďka chci vytlouct, chci tadyhle vytlouct M6. To bych byl moc rád, kdyby se mi to povedlo. A trošku si naotravovat... Neujedeš, ochu, tady už neujedeš. Ty vole, já bych ho chtěl vzít na pás. Pojď, vem ho na pás. Lexo, vem ho na pás. Ty vole, to by bylo spapaný damáže. No jo, on netrefil. On je vynervovaný, ten kluk už. Vem toho ještě někdo, ne, ty vole. Ty budeš smutnej, viď? Ty vole, tak... Že já používám ten auto aim na takovýhle
střely. Dobrý, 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 oni byli nějaký špatný tady na té straně, hele. Tak já jedu dál. Tady taky. Tak 1100. 1100 a 600 na svíce. Tady 25, hele, to už jsem prodal nejlepší. Ty vole, počkej, on je tam. Tady, on tam fakt je. Nejezdí mi tam, proťáku nejezdí. Můžete podívat s ní. Já ho mám dozad, já ho mám dozad. Ty vole, ne. A díky moc, díky moc za odběr. David Valsa, vítej v partě. Užívejte videa. To je hodně dobrý tančík. Tak. Třeba Štěpa, neviděl jsem ještě replay od Mike Case z, z AMX 30B. Pudla nemám, bohužel. Pudle? Pudla ne, ne. Pudla nemají a neznaju. My... Tom totiž nemá pudla, on má dva malamuty, kdybyste to chtěli vědět. To není tajemstvím, že on je chodí zavírat za chvíli, určitě půjde zavřít. A... No tyhle ty máš ale pravdu, ne? Budu se ano. Takže další dupe se mě, pando, já to fakt budu muset udělat. Moje tradiční odcházení za malamutem. Ano, ano. Takže Tom odejde. Já jdu na tohle tři, jo. Já tady hodím něco. Paolo Lofasini, vítej v partě. Já dám samozřejmě nějaký ten tančík, který Tom asi úplně nemusí, takže... Tyjo, a teďka já se tady budu pořád koukat. Exonere, vítej v partě, dík moc za odběr. Hele, všem vám děkuju. Jo, vezmu STI. To je pravda, protože k tomu tom nic nemá. A kdyby mi padlo něco, kde bych mohl konečně nadingat tu dingací misi a narval tam těch 6,5 tisíce do mě oni a já se mohl nastřílet dvojku, tak by to bylo super. Ale je to těžký chodit pěšky, no. Co si budeme povídat, dámy a pánové. Nicméně moc si vážím dnešní podpory a díky moc za všechny odběry, které dáváte. Doufám, že se vám video líbí, pokud jo, budu rád za každý like. Sochy Zeny, Zeniata, vítej v partě, dík moc za odběr. Šimone, jaký jedu tanky? Hele, ty, co mám v garáži, můžem si pak pohře ukázat. Já už nic moc asi nejedu. Já tím, že mám tenhle kanál a hraju jiný hry, tak s Tomem vlastně středy a neděle jezdíme tanky a já už toho moc nenaexpím. Já mám větý tyhle tanky, ale na přání diváků jsem rozjel ty čínský TDčka. Ty vole, tak tohle je ale pěkně zjebaný. Myslím tím ty dvě artiny. Jestli něco nechcete, tak si zajet bitvu s STIčkem uvolňující a mít proti sobě dvě arty a pět lightů, ty vole. Když chcete hrát defenzivní hru přes věžesky, si to jako dáváte, jo? Však víme. To úplně nechcete. Díky moc za ty odběry, díky. Teď se tam fakt nemůžu podívat. Leda, že bych dal třikrát R a jel furt dopředu. Máme za chvíli zcela nepochybně vyjede jeden z lightů, tak ho zkusíme zajít The Gaming a... No, pojď. Jaj, ty. Ty hadomilko. Tak teď jsem si ho propás, jenom blbec, protože jsem se koukal zase špatně. Vidíte? Byla chyba. A to je ono, no, tohle úplně nechcete. A teďka sem začnou házet ty hovna, protože uvidějí dvě stejčka vedle sebe, že jo. Kdo by odolal, nekliknout si. Tam nechci úplně už koukat. Už se chci vrhnout tady kolem kopce přímo a... A tenhle chlapec má nějakou lepší posádku. Hochu, máš lepší posádku než já, nebo proč jedeš rychlejc? Vysvětlení. Jak má to maskování, jaký podivný, vybledlý, ty jo. Máš nějaký starý maskování, že ti takhle to bledne? Závistí, nebo... Jo, super, teď do tebe strčím trošku, nezlob se na mě. No jo. To sledal, no. Tam za vodou brákosí. Já myslím, že... Já myslím, že tam nemáš úplně nejlepší krytí. Sice vyjde tak jedna ze třech rán, ale jestli tam takhle budeš, tak proč ne? S tím asi nemám problém, hele. Haha, tak teď ne, teď to nebyl nejlepší tah od tebe, 1-4. Tak ho držte ho aspoň na páse, kluci, když ho nemůžete probít. On mi ho vybil! On mi ho vybil! Díky moc za odběr.
Tam už samozřejmě nejedu. Tam už můžou ty rakoviny, debilní. A bojím se, že nás napadnou tamhle ze spoda, no. Ty vole. Já bych musel si totiž najet tady, jak je ta 1390, je to tím spodem, ale... Rakoviny z nebe, ty vám to vysvětlí hnedle. Jo, krejte se za tortu. To je taková nová taktika, já vám ji ukážu. To znamená, že si vyberete jednoho z tortoizů. Třeba tohodle a krejte se za ním. No, ale on to vzdál. Já nemám rád ty zaprděný hry, takže já jedu dopředu. Což většinou jsou moje poslední slova před smrtí, jenom tak jako by the way. Kdybyste někdo, prosím vás, ten spodek, ať nám nevybijou ty arty. Já tam nemůžu jet, já jedu asi 30. Hoši v rychlých tancích. E-padino třeba. Ty vole. Proč to tady děláte? Vy cítíte krev, nebo jak to máte? Tak tohle nevím, kam šlo. Zřejmě slušný oddíl, to si řekněme otevřeně. Už jsem tady, pando, nepomluval mě. Znáte ho? Ne, jenom jsem říkal, že máš malý penis a... Ale jinak dobrý. Christian Hunter, Hausre, teda ty víš, co má, koho máš zdravit jako první, to se mi líbí. Koho, že máš zdravit, nebo co? Koho máš zdravit jako první? No ještě to, hele, udělej mi to ještě jednou. A... Petr Velku, vítej v parkě na Twitchi. Alex se to nevidí, tak mu to tady bonzuju. Vítej. Jo, díky. Grey Mouse bohužel nemám. Mám E7, E4, E5, E4. Je špatně. Tohle už úplně nechci. T57. A Lexa má... Lexo, ty máš FVčko. To, no, no. Máš... Conquerora. Super Conquerora. Vadí to někomu? Ty vole, zase ne, hovno. Říkám, co máme, víš? Tady já vím. Ptá, bohužel jsem mu musel zklamat, že ho nemáme, víš? Tak aby to věděl. Ne, my moc... Ty mauze a takovýhle věci nejedem. A ty si tady musíš zkazovat, já jsem tady, zdravím tě tímhletím, jasný, počítám s tím, pátek letí, hele, máme. Hele, tohle je špatně celý, vole, co se tady zase událo, ty vogo. Jak je kurva možný, že to tady takhle pojebou? Nemůže někdo tu 30... AMX dát? Tady ne. Víš co, já bych... Tyvo, můžu furt brát, viď? No mě tady můžou brát všichni, hochu. A já jsem smutný, já jsem pořád skriplenej, takže já s tímhle tankem pak samozřejmě nemůžu nic zahrát, že jo? Když to chápu. Netrefíš nic, prostě. No, chápu. To není příjemná situation. Neboj, dáme, upravíme za chvíli. Tam dáme spolu. Oh, bože, růžo. Tím ti to zdravím, Snoxy. Oh. Tak jo, ještě jednou díky moc za ty odběry. Aha. Jste úžasní, skvělí, báječní. Máme vás všichni rádi. A Sadomasoric Vest na Matildu Black Prince, Snoxy. Že to seš ty, Snoxy, tak to udělám, ale budu zase u toho brečet. Ty. Já budu taky hlupák, ale musím taky zvláštní tank. Počkej, to je pětka, veď? Kde ho mám? To už ani nepamatuju, že mám, ale vím, že jsem si ho vždycky úplně tlačil v oči. Tak jo. Tak jdem na to. Tak já jdu najít největší zásobník v této hře. Kde ho mám? Úspěchy v bitvě, první vítězný znak. Hele, tak... Ten pocit, když za prohru dostaneš první vítězný znak a nezahrál si nic. No, nic, dobrý. Já mám rád, když to funguje, ty hodnocení, to je jako fakt dobrý. Je to dobrý. Potěší to, jak se říká, viď? Pohonič. Aragoku, my dneska budeme hrát fakt asi ve dvou. Ukaž, jaký máš tanky. Počkej. Kde má ty tanky? Má... Jo, tak. Dobře, když máš i desítky. Přihlásil jsi se jako první, tak tě vezmeme samozřejmě, tak pojď, počkej. Pozvat do taktické jednotky. A budeš tam hrát pětky rovnou, jo? Jo. Ale budeš muset vytrpět jednu bitvu. A když my umřeme jako první, tak na tebe nečekáme. S tím se smíř. Protože já jdu dávat Sadomaso, Blood and Blood Prince, což nebude úplně o nějakém skillu. To je o tom, jestli zemřu nebo ne.
Jo, tak já jsem taky jeden pokládek. Už jsme si všichni vzali takový poklady, tak hele, tak tohle jo, je super. Jo, to bude dobrý. To bude dobrý, já si to vždycky říkám. To bude dobrý, Alexo. Matilda Black Prince je mi zle. Na téhle mapě ještě větší, špatný, velký špatný. Oh, yeah. A díky moc za odběr. Díky, díky, Jakube Koláři. Vítej v partě. Čau. Díky, díky a ještě jednou díky. Hele, tak zkusíme střet normálně, jako, ať Alexo to nemá daleko. No, kluci, buďte ohleduplní. Pojedu tak 14 km, jo? Nevím, tak můžeme jít normálně doprava, že jo, klasicky, nebo jít na střed, že jo, bych možná preferoval ten střed. No, já pojedu asi někam sem, jako na ten takový šašu. Přesně, ono to tady bude rychlý, neboj. Kristiane, to seš ty, jo. Aha, tak tě zdravím, čau, klidně nečekej teď, jak to pokempím. Jsi ale kámoš, ty vole. Já. To nechceš slyšet, tohle. Podpora. Jo, jo, v pohodě, vole, neboj se, kámo, běž to řešit, já to tady trošku pokempím. Jo, jo. Ne, promiň, dělám se jako srednu, nebo je to zlé, víš co, tak, ty ale... neštipnej. Kluci, vole, to je 25, už se bojím, vole. Ale kluci, jeďte, jo, jeďte a já tam tou rychlostí 10 km za hodinu dorazím. Proč? To je 25, ona tady jako na mě pojede, nebo? Mně se strašně líbí, jak jste jeli na to otevřené pole, já tady teďka zemřu. Mm-hmm. 59. Hodně moc sebe Martin. Mám tady 59 16 a Artiny už jdou po mně, takže úplně buď v klidu. No, ale tam je někdo řeší. Budeš tady hlídat? Co? Hlídej, já si, jo, to tam taky zdráš. Tak dík moc za odběr, díky. Bacha na tu T25, jo. Vím. Já s písničkou jdu jako ptáček. Tak já mám zatím jenom nasvíceno, ale netrefil jsem ani orla. Ty vole, já jsem něco dingnul. Já se cítím se jako úplně největší levič, pán. Lefič jsem nechtěl teda, to je blbé, to je blbé. Hele, PZ3 je Aha, tady. Je tam lefič, jo. Můžeš mě to krejt? Artena nepo mě, kámo. Jo, jedu za tebou, jedu za tady je PZ3 je a ta T25, takže... Oh, yeah. Jo, když střílíte každý dvě vteřiny, tak... Tak je vám jedno, jestli... Oh, dík moc za odběr, hele, fakt, díky, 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 a ještě jednou díky, jste vážně úžasní. Ale proč já jsem tady, když už bych měl být někde jinde a rozhodně ne na otevřeném poli, a proč to AMX40 pořád žije? Zapte tu kachnu, ne mě, ty vole! Bude svatomartinská večeře. Ne, uhni mi! To je vůl. To je vůl, pane kachna! Oh, yeah. Dobrý. Všechno dělá sám. Já jsem dinknul Artinu. Hochu, já teď dinknul Arty. On střílí APčka. To je vocáskus. No. Buď rád, mě probil třeba. No jako kdyby mě probil, jak už jsem mrtvej, ale... Ano. Bacha, tady bude do za 25, pojď spíše přepadnout sem. Lexo, levá. Já ty vole, hele, já nemám tank jako ty. Odhalil jsem už toho lefa. Lefáka Boba. Tak jsem mrtvej. Cože, odkud věl? Tak nic, dobrý, to tohle nedám, tohle nemůžu vyhrát. Tohle nemůžu vyhrát. Stok si určitě to bylo lepší, ale v Birkách je to tak nebaví to kempení, tak vždycky to hrajou nějak pér pána. Já, tohle jsem podělal. Pasta eating hidden food. A načil jsem 45 a to je smísat mudrý statý, to je prostě... Jaj, tohle nebylo vůbec dobře, no ale nevadí, díky moc za odběry a jedeme dál. Tohle mohlo dopadnout líp, přiznávám, nesměl bych jezdit přes otevřené pole, ale od toho je Matilda Black Prince trololo tank pro mě, tak. Jdeš ven? Jdu ven, pardon, to jsou tam bitvy kvůli vám a už jste venku vy. Ano. To vyhrajem, tak dobrý vítězství, fajn. Tak pojďme, pojďme. Hele pozor, moment mě tady blík. Jdeme hrát něco pořádného. Myslíš jo? No, doufám. Tak desítky, nějaký zase, prvé tráme. Jo. Jaký medečka by mohly proběhnout, ne? Už nebyly dlouho. No dič. Já dám desítkové. Už to tady připravuju.
Už je to ve hře, jak se říká, skoro. Jo, obyč 4, ale to bych si mohl vzít taky, tak jo. Jo, teď jezděte spolu a nechávejte mě někde. Mně to nevadí, že na mě kašlete všichni. Tak jedem. Nebreč tady, ty máš zase srčně v okovíčku, ne? Jak jsi to poznal? Ten pocit, když si vezmeš metko a padne ti Himmel, k nezaplacení. Přesně, něco k tomu. Jo, tak to je ono. Dáme kopec se blbost, veď, ale... Budem asi muset. Dáme kopec, pojď. Já jsem přemýšlel ještě do té metko pozice, víš kam, tam do toho prvního rušku, ale to byste musel dekrejt. Tam já nedojedu. Jedem nahoru, třeba tam nepojede ten mouse. třeba ne. No nebo to tady rozbít dole a přepadnout toho mouse, no. A pohodič. Pohodič, hele, pojď. Tak jedem nahoru. Jedem na kopec, neznáme bolest, ne? Co ty na to, Aragoku? Tak jedem. Toko, pohodič. Dobrý den, pam, pam, pam. Objek 140, já bych se tady chvilku s váma povídat. Pane Želva, jedete s náma na kopec, tak za 30 minut čau. Hej, to je desítko, prosím, jo, výborně, kámo, pochopil jsi to. Nepřeba, no. Já tím se díky tobě. Díky, tak to jo. Proč já jsem si pořídil toho Petna? Jo, dobrý. Já jsem chtěl říct, že proč si pořizuju Petna, když v té desítce bych byl stejně rychlej, ale dobrý. Petn vítězí asi o tři koň. O tři koňské síly, jo. Až se nejde vyexpěn, to se nejtěším, ale bude to asi chvíli trvat. Bude různý. Ale mauzlíci zůstali dole s E4-kou, takže velký špatný je pryč a potřebujeme jenom toho baťáčka případně. Paneru, Rusák. Rusák neskutečný, jestli teďka chytnu od té Artiny, vole, tak budu. Ty vole, já ho netrefil. Baťák je tady, jo, hele. Vystřel jednou. Pojď ho vzít, hele, tady třeba z vesatka není, ne? Počkej, my jsme tady teďka s Aragokem na té druhé straně. Potřebujeme pomoc, fakt potřebujeme pomoc, tak to mě tady na nás nejde, pojď. Tak počkej, jo. Točím za tebou. A on je nikdo ze zdola nestřílí, viď? Z té mojí pozice, to je debilní. Žel ne, no. Ta pare 4 by tam mohla pomoct, kdyby. Dobrý, kdyby nebyla tak já úplně... můžu tady zpomenout, pasáž 4. Jdeme na ní. Ty vole. Dobrý. Ty vole, Artena. Kriplenej. Dobrý. Ty vole, milion tanků teda, jo? Já jsem měl na toho Leoši, já jsem blbej. Ty vole, tak co já dělám, vole, špatně, nebo? Já mám... Něco je zlé, nedobře, protože já mířím, vole, a... Ty vole, a teď jsem, ale, uhnul, vole, smrti ovlásek, jsem chtěl říct. Vole, lightweight je tady může, jo? Ty vole, ona chce mě prostě, ta svině. Bacha je tam, to je 95. Já jsem schromlej, jak lidi, jo? Okay. A já to zkusím tady zepředu na ně zase, jo? A pro mě, jak je to ať jsou pořád, v tlaku, jak se říká. Já jsem si taky vybil jednoho, ať jsou v tlaku. Jak jsem to přesně. Dobrý, stih jsem to, dobře. Jak jste na tom tady? Musi tam to vyhráme jo, trošku, takže měníme asi strany. Neměníme, necháme pushovat a to zase krejt, dobře. Jo. Hele, ta T10, tu sežerete jí? Ona je full, jo? Bude po mně, no. Hele, počkej, tak se zaší se, já tě přikryju, jo? Jeď. A hlídej zadek spíš teď, jo? Tome, aby na nás... Jo, budu. Snažit. My to s Aragokem dáme, hele, já ji najedu takhle jako z bučku. Dobrý, tak jsme teďka vejzbu, ale ten zadek, jo, bacha. Ty vole, já mu ho nedal o 48, bacha, záda, potoč to. Já vím o nich, jo, ale... Ty vole, no už jsem to neto. To už nešlo pokrejt úplně. Ale docela se něco oddingal, oni byli takový zmatený, ty vole, ale...
Ale ještě by to šlo, kluci, tohle by ještě šlo z vaší strany. Vy máte ty věže. Jo, musím tady trošku rád, no, teďka. Jo, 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 hele, toho waflera, wafler musí zemřít, tyva. Dobrý, wafler. Dobrý. Dobrý. Teď ta E5 a 7. Dobře. Tohle je asi moc ne to, no. Prčic, dobře. Dobrý. Aragog to dává. Ty vole, co nás těchá. Dobrý. Ty vole, ne, on neprobil. Do prčic, to byla škoda. To byla škoda, ale dobrá práce, hele, už. Dobrý, tohle je velká škoda. Ty vole, tak mě to zase... Mě Wargaming nepřeje, abych tě viděl. Hele, ty už ho zabiješ, ne, teď? E5 a 7. To nevím. Ty vole. Hoď ji na pás, na klid, teďka až bude výjíždět. Tak ji hoď na pás, tady neprojedeš, vole. Na pás. Tak to jsem nestih. To jsem posral hrozně do prdele. Jsem se nevšiml toho tanku za mnou, škoda. Jo. Vybitej! Ale... Dobrý, hele, dobře jsme se tam pokryli, dobrá hra, já mám asi 4,5 na střílení. Ale 10-9 a tady jsou ty bukvy schovaný v tomhle tom, křoví tady. Takže, no, jasně, no. Takže to už bychom měli vyhrát, tohle už by mělo to dopadnout, to, jestli to nějak tragicky úplně nepodělaj. Každopádně díky za to, že se te tady s námi a Aragoku, výborně, výborně to dáváš. Redwolfe, čau. Jo. Tak a my pokračujeme dál v krasojízdě. Já bych tomu, kdybys vyskočil ze hry, ještě bych dal osmičky možná, co ty na to? Můžem. Já bych si dal strážce, aby nějaký cheche přilítli, víš jak to myslím. LSD Tunic, jo, chujo ty bože. T49 bude prdel, tak třeba jo, tak pak dáme T49. No to jo, tak dobře. Já se k tomu zase vezmu. V pátek bude Fortnite, pokud nepojedu na víkend k rodičům. Mm-hmm. Tak ale tohle bude Golden Boy Party. Ale jinak Tomino pojede prej. Tomino jede jak drak. Pan Pringles, tak tě zdravíme. Vítej v bandě. Přesně, díky moc. H3ROSK, ahoj, zdravíme tě. Pratišku, čau. Vítáme vás, lidičky nový. Je to, co jsme nepozdravili, ne pořád si chápu do chatu, tak se omlouvám, že neodpovím třeba všem, ale asi chápete. Desítky, paráda. Jo, já to mám takhle nejradši. Jo. Tady prostě máš. Mrzí mě to, že nás to hází takhle. To nevadí. Aspoň, hele, čím víc HP, tím víc Adidas. Čím víc HP, tím víc Adidas. Jo, tak já jdu k tobě, ale nemoc. Dneska je tady spousta nových lidí, to máme radost. My to takhle tak máme rádi. Doufám, že nechytnu hnedka první hovna. Jo, my. Letí hovno, rychle si něco přej. Hele, jak to všichni zakempili, aby se nerozsvítil jako prvníma. No tak třeba, když rozjedete tu hru takhle, dámy a pánové, tak váš tým asi nevyhraje úplně. Svítím, to už je teď vidět. Ty vole, nechceš, kurde cvítím. Prdilo, už tam je tank, jo. Mě koukne tam? No zřejmě ano, ale... Počkej, panter, musíš pryč. Pryč, říkám. Pardon, pryč, no. Přilítne hovno. Jo, tam už to taky asi. Tak mě pojď pomoct, potlačíme to tady. Tady to taky není, víš? Jo, já jsem tady teďka zrovna předával ženě to pití, aby mi doplnila a... Vůbec jsem nezareagoval na toho pantera, co tam projížděl. Ty vypadáš zatím čistý, vole. Tak vykoukni. Jo, vykoukni, ty jsi tady. Já se bojím. Ty vole, máš Defendra, vole. Pojď. Pojď si se bojím. Pojď chytnout nějaké, vole. Hovínka štěstí a radosti, ty vole. Teď jsem ale trefil tebe, protože jsem se tě lék. Škorpion G, nevyplaš ho. Víš ho? Jo, tak řekni jo, já taky si doměřím. Teď? Tak jsem jedinej kurva drát z vás, kdo ho netrefil, vole, to jděte no, do prdele, vole. To mě pěkně štve, tak už asi jdu si jmenuje. Tenhle tank nenabíjí úplně nejrychleji. To je prdel. Hele, tak pojď. Ty vole. Prdel, mě teď všichni počkej, já jsem si ho spotnul. Já chci. Mám ho. A
tak nechal jsem ti ho. No, tak moc děkuju. Svítím, ano, Scorpion G, neviditelný, vole, takhle to máme rádi. Je tamhle v růžku, jo, tak nevyplažu. Je v růžku. Tam, kam jedu, furt dopředu. Tak tady je. Mhm. Se říká... A teda ty vole, takový káko, že jsem dostal. Oh shit. Fuck. 69 nechceš najít, no. Jsem mrtvej. Scorpion G, fakt, Můžeš ho, please. V pohodě, děkuji moc. Já mu dám jenom detrak, jo? Chceš? Komu zdal? Tomu Scorpionu? Detrak, to je 69 jenom. Nic ti nezajet, škoda. Jdu po něm, jo? 69, tak jsou první. Ty vole, já jí dingnu. Teď tam jdu dozad. Já jí dingnu. Promiň. Promiň, tohle bude špatný, protože já tady už nic moc nezahraju, že jo? Druhý detrák. Já, on už je za stěnou, já jsem idiot! Jsi za stěnou. Hele, vy jste tam spolu, jo? Tak já jsem na druhé straně, kluce. Jo, tak už jsem nemusel. Ty vole, já se tady motám, ty vole, hochu, jak nudlák, vole. Největší nudle v bandasce. Tak jdeme dál, jdeme dál. Oho, co to tamhle? RHM za zdí, jo. RHM za zdí? To je nějaký komunistický výraz, nebo jak to máš? No, vážně, mě, tak mě kule. Ale už na tebe to, tam klikají, vole, všichni hrdiny, bojovníci, vole. On tady všichni jako vyndal ten centík, jo, aha, tak já mu tím pomoct. Já si myslím, že tam toho třetíka vyndají, tak jsem jen tam nešel pomoct. On je všichni vyndal sám. Kámo, já dostanu... Já dostanu strašně od Artiny, jo? A ten škorpík nade mnou, kdyby z toho sejmuli. Ne! Bože! Jsem v prdeli. Pane Waffler. Dobrý, dobrý, on na mě nemířil. Haha, to je vůl! Já vím, že je tady ta Artina, že jo? On na mě bude mířit, vole. Já tady musím na zakázku týmu vyndat, vole, sám blbý opršu, vole. Ha, dobrý, dobrý! Hečka střílíš, to je paráda. Já střílím, proč já střílím goldy, vole? Tak to jsem dobrý, ale nímant, hochu. Já bych potřeba, aby ten škorpík vystřelil. Tam jedu. Jo, on je na druhé straně mapy a já tam jedu. Tak jsi tam sám, jsem nejblíž. Tak vydrž. Ale jo, tak já si přebiju na to hečko. Kdyby na mě náhodou najel, tak... Já mám 1500 nastříleno, to bylo úplně hra. Já mám 700 a to se jí motám fakt ty vole nějak už od začátku. A kdy přijedeš? A přijede ještě... A přijede ještě někdo, tati? Ahoj, čau. Ty vole, on... tady, taky. Počkej si, jo. Kolikže máš? Počkej, hele ho. Co ti vy? To by to ale nesměl prodat takhle. Tak už se nenastřílíme. Tak dobrý. Jo, ty jsi myslel, že ještě jako někoho zabijeme, jo? Tak já už jsem v to ani nedoufal, hochu, ale... Ty tam ještě možná stíneš tu té desítku, kde lipce s ní vyvádějí. A oni tam, počkej, oni ale taktizujou, to je teďka vysoce taktický, když jedou tři tanky na jeden. To je desítka sice, jo. To bych si přál, aby to bylo full HP, a byli jsme vidět my. Hochu, počkej, oni taktizujou. Už volej o pomoc, co to tam bylo. Jo, F7, mačky F7, vole, levič. To nedáš. Ne, už je mrtvá, ne, dobrý. Ne, vychytali to, tak jo. Hadouken, vybitý! Všichni jsou vybitý! Je to tam, parto. Velká parádička, krásička. Rozhodně. Dneska se to dobře jezdí docela, tohle celá nebyla úplně nejlepší. Ale na pohoněndu dneska, na pohoněndu. Jo, na pohoněndu, přesně jak říkáš. Jo, tak jdem dál, takže, co třeba teďka vzít si... Dostal jsem prásku čiho medaily. 39 si vemte, no. Dobře. Já si vemu tohle, protože mám jenom dvě devítky teďka momentálně. Uh-huh. Musíš si už konečně vyexpit desítkový lejtnáť, můžeme zjít lejty desítkový, to mě baví víc. Já mám privátko.
hrozný dělo. Aragoku, plivátečko. Máš tam hovnice je super. Sice jako jsem říct, to druhý dílo je lepší, ale hovnice je super na game. Ty vole, tak já jsem jezdil z houfnicího dřív, měl jsem to jako trolotank a teďka kvůli Tomovi musím jako to. Kýbl sraček. Tak. Co to je? Hele, XK1N75 píše, že má zatím jenom DS a prase. Já mám prosím tě zatím jenom manželku a dítě a po prase ti neuvažuju. Tom má dva psy a manželku. Tak jo. OK. Jasná věc. No, my už jedem, ty vole, já nehraju. Hele, pojď, spojď to na středu. Andrej nebo někdo, tady. Jde to udělat, dobrý, šikovaný kluk, on ví, co dělá. To je vidět, to se hned pozná. To není jako ty lidi, s kterýma hrajou normálně. To mělo být nějaká narážka na moji velikost, nebo? No, já to bych si jde nedovolil. Chtěl jsem, aby si říkal, o jak jsi skvělý a podobně, ale... Tam aspoň dvě přišlo, ty jezdujce. Já jsem si myslel, že jsem ho hodil na pás a... Nehodil, člověče, no. Nezhovnil jsem ho, no. Čekáme, se ještě vyjde, je zvyka. Jo, takhle mi tam stojí, holka. Oh shit, tady lítají hovna, vole. Nejvíc. Panther, vole, ujeď mu. Ty vole, tak já střílím slepejma, vole, to je jasný. Absolutně jasný, až nejjasnější. Haha, na slepáčka. Na pohoněndu. Na slepáčka, úplně jsem to odhad, že tam bude hajzl. To bylo jasný. No jo, no, ale co teď? Co teď a co potom? Ten střed. Hele. Když já se tady snažím svítit a on to nikdo ne to. On nikdo nehraje pro mě. To nebude, no. Já mám misi 2,5 litru, ty vole, tak by mohli, ne? Děláš si prdel 1390, oni jsou dvě, jo. Hm? Je to velká radost. Jo, to je. Ty mě dobře vybili teďka. Vybitej! Určitě jo, z 55 Ačky hrajou dobře teda. Vybitej! Hele, mám tam přejet? Bude mě někdo krejt? Asi jo, určitě, přejet k nám. A já jsem nemyslel k vám. Já myslel pod mě. A nebo jo, no. On už je tam... Oni mi tam jenom šťouravají wafler. Lájo, čau. Dáme tě. Ahoj, že jo, Panťo. Tak, tenhle chlapec úplně nezareagoval na nastalou situaci. Ale... A tato Arty vystřelí. Docela profesionál Arty. Tak. Tak to jsem hodně posral, ty vole. Já jsem si tady nejde docela nějak. Počítal na škrpíka teďka, tak to jsem hodně se zapíkal sám. Tak to kluci už si to vydá na země. Ale tak to jsem nastřílel, takže jdu ze hry dobře. Jdeš ze hry dobře. Co to skrde, tak jak, na pohodičku. Není to ani špatný, ani dobrý, takže nedá super. jak říká Tom, je to takový Kájoš Lájoš. Kájoš Lájoš, Plonkoš. Plonkoš. Plonkoš bezchybňoš a já si tady chci panteroš vyžrať oš.
na auto Amosh. Pán už má 4 klíky, teď jsem si toho všiml. Pán je vyžírák totiž. Aha. Pojď ale bum, no dobře. Pátej klíček, pojď. Pomsti nás. Bum, nic. Mm-hmm. Teď pojď. Teď si ho doměř. Mm-hmm. Aj, tak aj, to si chtěl moc vyžírat. To si chtěl moc vyžírat, viď? No, neboj se. Bacha na 1390, bude zlá. Už má ale dvě venku, ne? Jo. Jo? Dobře by to. To jsem nesledoval. Hm, tak vzala nám kámoše. Ví to. Jeď dobře, dobře minul, minul, dobrý. Ale, co třeba kdybyste stříleli v ostatní, co? A. Stříle, to jsem dal. No. Máš ještě čas, nejde budu vést a pohoda, je to 13.9. No ale je tam ta 13.90, teď už se začínám bát. Střel se. Vůbec nevím, proč mám ty goldy pořád ještě. No, tak střel se. Nazdar. 13.90. No jo, dítě jo, ale tak 6 kilů, dobrý, to jsem chtěl. Jo, teď už jsem věděl, že tam najede, ale... Akorát doufám, že teďka všechny nevindá, no. No lájo, zatím tě neznáme asi. Takže dobroš, dobroš kámoš, nějak jsme to dali, ty vaše skillu, pohodič, vyžírka, vyžírka Lexa, teď to znáte, no já to prostě takhle, občas udělám. Andrej, tam ale... máš jako plus desítky, jo, budem hrát desítky nějaký určitě, neboj. Dáme asi i teď nějakou desítku potom. A tak jsme to asi vyhráli tomu týmu, ne, nemůže to ta MX 30 teďka vyhrát, ne, může. To se trošku bojím, že může, co? Jsou na tom, Panther mrtvej, HTS, Hele, já tam nekoukám už. Už jdeme hrát dál. Hele, díky moc všem, díky, díky za to, že se na nás díváte. 69 lidí, je to boží, díky moc za to. A teď, co, pane Tome? Já bych si dal zase desítečku, to jsme dlouho nedávali nějakou. To jsme dlouho nedávali, já bych dal. Já mám tady dokonce chuť na jednu. Na jakou, ukáž? DVPčko nebo parémku, vemu parémku. Tak já k tomu ne, teda se zatnutými zuby vezmu zase tohle. Aha. A co jsi pak chtěl vzít, to druhý? No, já jsem přemýšlel heavinku, že bych si dal. Jo, tak si pak abych se vzal E4. Ale přemýšlím, že to. Ty máš TVPčko, je, že jsem si nevšiml, mohl jsem si vzít taky Eragon. Tak to si pak dáme určitě, dvě TVPčka. To by vás zabavná četa. Tak se ho nechce jezdit, prý ho to nebaví. Já ty OP tanky nehraju, no, to prostě musíte uznat. Proto hraje Petna, víte? Jo, přesně. Efekt. Ale já ho hraju, ale já už ho hraju tak strašně dlouho, že předtím ještě dobrý nebyl. Mate se, já umím číst, já už jsem ti odpovídal, ty to hrozně, ty jo, spamuješ, chlape. Pak to stačí napsat jednou a já ti jednou odpovím. Ano, máte si na Discord v pátek a tak, už tam, nemusíš to tam zaspamovávat úplně. Třeba přesně. Třeba z Štěpa, díky, díky. Tak jdeme to. Tak jo. Do desítka, paráda. Na kopeček, ne? Do desítky, na čekanou. Jo, pojďme. Likopec. Likopec, ale perfektně nenaspocen a doufám, že neupoceně nedostanu tam lehousku. To bych byl velice nerad. Nějaká bagetáž, že by přilítla. Jo, bagetáž. Že by pan Object 261, tak jak se říká one hit, one life, tak tohle je ten slavný tank s tou televizí, ty vole, úplně, já si na vás posvítím, muži. Nějaké hečko na motůrek, prosil byste si, pane Blur? Nechceš mojí zlobu teďka, po těch bitvách, co proběhly. Nechceš mojí zlobu. Nechceš to schytat? Nechceš ten pain, aby se tady vylil? Chcel jsem dělat tohle. Jo, přesně. Vidíš, jsem viděl Blura se sekerou, jak se mocně kývá. Stojí, byl jsem ohromen. Hele, proč jsi nejel s tím Aragokem? Hele, to ne? Cože? Proč jsi nejel s Aragokem, že bychom to tady zkusili? Jako tady pan Hromů dělat tamhle. Aragon se tam, Aragok se mu hodně věří, tak jsem nečekal. Dobrý, jdem tam. Trošku chtěl trolit ty heaveny do boku, víš? Jsem nenažraný. Ale kluci, když to chcete takhle jako tady, vole, vybojovat hned, tak tam jedu samozřejmě. Já zas pás, ty vole. Já jsem lakr.
Zase nič. Čus, Petr. Pohonič. Pohonič, Petr. Aj. Baťák. Aj, ten musí být radost, když tam potkal objekt 260, cože? Baťák? Proč? Uh-huh. No protože svítil někdo. Mě dám věci, ty vole, zvolíš, jsem si opravil pásy, děláš si prdel. Zátah. Zpět. Proč jsem se měl jezdit? Dělal takovou kravenu. Zpět. Teď jsem docela nasranej. No vás. Víš, dostal jednu ránu, ty vole. No, taky na jednu ránu, abys jaký to je, vole. Já jsem dostal. Ale munici jsem dostal. Ale tak. Munice, nemunice. Munice, nemunice. Nemůžeš mít všechno chtít tady. To je ono. To jsou přesně oni, dámy a pánové. Takhle se nedají ty bitvy vyhrávat, když s váma hraje tenhle člověk, který chce zabít všechny. Vybitej, vybitej, vole. Už to slyším. Přesně tak. Vole, zase tady hrajeme moc daleko. Jedem tam pomoc, pojď. Proč jsme to stahovali vlastně? Jo, proč je Lexar? Já se to vrátíkám. Ne, už ti nebudu. Ne, my jsme nechtěli jenom prohrát hned, vole, ale až potom. Pojď aj kilo. Ty vole, ale hochu, už mě ten tank mě přestává bavit, vole. Dal jsem asi 14 rána, no tak samozřejmě, a do boku, ale když to střílí krtky, tak prostě úplně, jo, sorry. Jo, tak to bychom se probít. Teď jsi mě nějak zasek do toho, do pásu, ty vole. Sorry, to mě moc nedělají před tím ekilem, tohleto. Sorry, já jsem tě chtěl podjet výše střely taky, ale pak jsme se nějak zamotli. Mm-hmm. Oh shit. Aha, ne... ještě tohle přesně nebyla ta nejlepší pozice ze všech, ale hele, já už to vezmu asi zprava. Když na to tak asi koukám, jo. Tak tady už by asi nikdo nemusel být na tom středu, ne? Jestli jo, nemusel, tak ho doufám vypařej. Pojď na pás! Netoč to na mě. Ty vole, vidíte to? Co to je za shit? No konečně! A ten byl můj, to byl můj pásek, ano. No, tak teď mi to vyžere grill. Teď mi vyžere grill mou spotáž. Jako vážně, Epitko? Tak, tady bych si dovolil střelit jednou do baťáčka, trošku... Hele, tak potřebuji moc s baťákem, ale díky. Bylo to asi za 5 sekund milion, ale bohužel, protože jsem mrtvý teďka asi. Jo, chceš E4? Fožbe? Je tam fožbe, ty vole. Proč, maminko? Uh-huh. Jsem chtěl být takovej hodnej kluk. Vyzrálej. Jo, E5, prostě nás tady všichni vyvíje, to jsem hodně posral. A on nás tam fakt takhle jako může, jo? No, tak mě tam mohlo víc tanků. Už jsem mu stankoval. Ty vole! Já nevím, jestli to někdo fakt ty vole sleduje tenhle stream, ale... ale to, co se tady děje s těma střelama, tak to... Elefly ještě uvidíme, tak do 11 zhruba. To není úplně to pravý oříškový. Za první nechci, aby mě zabila ta E4. Ne, docela to jde, teď teda zrovna moc ne. A jak říká Tom, vždycky na pohoněndu to má, tak jako trošku. Tak někdy se ta hra povede, někdy prostě ne, no, to se stane. No já nechci, aby se to stávalo, musím být lepší. Ano. Tak já se nechám vybít, ale... Ty vole! Vážně? Teď ho spotnu, tak ho zapte, ať to je počítaný mě, ty vole. Jo. Dobře, na pohoněn jdu. Ale tak Petr to tam musí zachraňovat, tak jsem zvědavej. Och už, na mě jedej ten foš, ty vole. Úplně nechceš, no. Anubis! Hoši, Anubis mě zabil.
To jsem nevěděl, že už až takhle daleko jsem se dostal. Že už začínám vadit, že už začínám vadit i bohům. Jsem vybitej, dámy a pánové, ale aspoň dvojčička napásováno, takže... Co se dalo dělat? Nevadí, tak jo, hele, vítězství bylo, to je důležitý. A jdeme dál. No, tak. Všichni víte, že my to hrajeme spíš na ty winratey. Důležité je ovlivnit bitvu a ještě si to užít, jako aby to byla zábava, a ne sedět někde na prdelce, že? Přesně. Tak jo. Co dále? Ještě nějaký desítky dáme? Metka třeba zas? Ne, ty jsi chtěl dát tu, viď? Já bych si dal superkonkvíka. Tak pojď. Když můžem, že? A pak bychom mohli dát i nižší týry nějaký, ať se pobaví lidi trošku, nějaký funny. Počkej, ne. Počkej, dělej. Počkej, zrovna jsem se drbal na tom. Ne, na sršni. Na gusto. No jo, kluci to jedou na husto, hoši. Hele, jsme v desítkách, tyhle, to jsem nečekal. Já taky ne, jak říkáš. Jen tak na pohoněndu. Tak jo. Doufám, že se tady zase nebudu motat jak křečci před zimou, ale uvidíme, no. Asi tak nějak, Jirko, nešlehlo. Rozhodl jsem se odstranit všechny krtky před zimou. Protože to úplně tak vypadalo. Já jsem vždycky střelil a ta střela prostě nějak hodila takovej šajs. Do prčic, fuck what gaming a fuck the cheaters. Už na nás přišli. Všechno vypnout. Tak jsem rád, že s takovýhlema lidmi hrají. Jo, to je vždycky to nejlepší. Norbert Nagy, díky moc za odběr. Výjimečně. Cože? Pravá jedeme. Jo, no, tak jestli jedete, tak jo. Ale Foš B mi radí, ať tam jedu za váma, takže já jedu. Já nemám důvod ho neposlechnout, je to Redguard. A Redguardi se poslouchají, vole. Mm-hmm. Ale najdu si sem a určitě teďka budu strašně brečet, vole, protože jedu tím nejhorším místem, vole. Cvíkně, jo. Jedu pomalu. Aby se to věděli. Mhm, já taky. To mám rád, no. Je sedmi tam jedou, ale my musíme vybít. Hele, ještě pade Bčko. Jo, tak ty vole, nikdo jiný, vole. To označ mi tank, který chceš vyvíjet, nebo já se na něj počkám a vyvím jeden spolu. Nikdo jiný nedostane, jenom já, ty vole, zase. Teď jsem fakt nasranej. Ne, jdem si tam úplně do toho boku, ne. Oh, jenom bacha, aby tam nebylo, to jde, jo. Ještě bych to vzal dál, tady až k tomu, ještě dál, tady přes prava bych to vzal. Jo, ono to padlo, to je prsa, jsem hned vzadu, bacha. Rozbitou věž a jsem šeredně nasranej, man. Tak ani jednu jsem mu nedal, ty dobře to tam má pozice pro 57. Bych třeba tak nečekal, ale je bytá já taky, takže... My god. Zase yeah. Tady asi zemřem, vole, hoši, najeli jste se docela agresivně, počkej, já tady vykouknu to, ne, počkej. Bacha, je tam teprsa se mnou vzadu, bacha. Vzadu, to je 57, vidíš? A je vystřílená, nebo ne? No, už není, teď nebyla. Tak uhni mi. Já to takhle přes věž zkusím teď, až se vycákne, ne? To vydala do mě už, jo? Dala pryč, viď? Jo, tak to jsem chtěl, to jsem se tady zahrál. Dobře já. Oni fakt na mě čekali. Tak jo, to jsem zahrál zas po vaďárnu. Jo, myslel jsi tam jako naskočil jak největší pán. Tak tady bych ale třeba s FE215B byl jako... Já ho nevzal na vršek tý... Já jsem debil, že jo? Nesmíte to hrát jak já, hlavně ty vogo. Já se asi od autorů té hry najmu tej, abyste to hlavně nehráli jak já. Jsem chtěl říct. Chápeme, pane. Ty se přebyl asi. To ta trojka je tam špatná, no. Co se níž, jo, teďka. Ale tak ona se asi najede na jednoho z nás, tak musíme to vymyslet. Oni asi všichni se najedou, co? Jo. Ale asi trošku zatáhnem, o jeden, ne? Pomalu, ale jistě. Když to ještě teda půjde.
Ten blbec by jí dal hečkem, vole. Můžeme tu E3 nějak pak to vytrolit? Můžu snažit, no. Chvíle. Ty vole, je se mě odkaď zas. Dobrý, dobře, tamhle, už to vidím. On mě fakt bude chtít? Ty chtít tebe, no. Ty chtít mě, E3? Já chtít tebe. Bacha na to 4 dozad. Aragoku, vem to z druhé strany, ať ho neveme ta E4, prosím. Bacha na E3, jo, hlavně. Jo. On se rozhodne, že pojede, já ho... Já si myslím, že čekám, ale... Tohle se bohužel otáčí strašně pomalu oproti FVčku. Dobrý, vystřelil. Kecáš. Hele, záda. To je 57 heavy. Může? Někdo? Ne. Tady už je mrkve, tady už je mrkev, takzvaně. No, tak... Řekněme 4 kombinovanýho, ale o ničem docela. Jako pocitovka to nebyla dobrá a... Co měnit, já tě tam pokryju. Tak pan Foš ne. Pan Foš prý ne. A hoši, hvězda vás nechala. Ne. Ne, dobrý, zkouší krejt, je to hodnej klub. Dobrý, už jsem mrtvej. Už jsem bez zásobníků, víš co? No, ale tak fajn. Tak asi tak. S tím moc neuděláš, s tím se člověk musí smířit, že občas ty hry takovýhle jsou. No, tak. Big Moroni, jste. No, tak ty jsi vypnul cheaty, ty vole. To nám vypnul určitě ten hajzl, co tam křičel na začátku. Pán jeden. Mormoni, vy jste byk mormoni. Takže, co to mám? Já bych zase vzal, no to nemůžu. Hele, pojďte si dát to. Takhle třeba. Jo, dobře, tak jo. Pojďme si dát kávu jedné. Vždycky jsem pro. Měl by si odmontovat ten magnet z tanku. Jo, to je ono, ty vole. Jo, měl by si odmontovat ten magnet z tanku, to je pravda. Přesně tak. K čemu je to kurva dobrý, ty vole? Jo. Proč se mu vozím před přitahovač střel? A ten auto... Cože to uví, počkej, plus 70% na hovnomety, aha. A ten automatický... A ten automatický urážeč proti hráči. Automatický urážeč. Jak vždycky říkám, od té doby, co se jmenuju fuck off zasraný arty, vole, tak po mně nějak jdou, já nevím. Jo. Je to tak. Fuck off arty player. No, ne, už, klídek. Odkudem? Sešláháme to odkáď. Vykloktej se, já se bojím, že nás sešle, jo. Pojďte, odkud to sešle, ale. Hudry, já nevím. Video. Střed? Jo, prostě. Je to nejhorší možná volba, ale střed? Ruská síla, vole. Já s písničkou jdu jako ptáček. Já vůbec nevím, co bych tady měl s KV1S-kou dělat na téhle mapě, takže... Budu čekat, nebo teda takhle to řeknu. Budu doufat, že to oni zahrajou ještě hůř než my a... Jo, to je 34, dobře mi to děláš. Já to takhle mám nejradši. Já jsem to dělala, jo, jdeme do, pojď. Pojď. Uh-huh. Vyndej mi to z toho ucha, vyndej mi to z toho ucha. Je nějakej vole. Ty vole, lidi, tohle není sranda. Ty vole, jemně mi ho mni. Optickým drátem, ale. Nejlíp hákem do oka. Ty vole, ne, 43 jede tady, ty vole, prostě úplně. Tady jo, tak tam bych v životě nečekal, že pojede tank. Co to je a proč tam nejsem já? Já taky nevím, proč tam nejsem. Ještě volej o pomoc, já bych měl takovou radost, že tady mám tank, vole, že ho můžu vyndat. A šefí, no pomoc, ty vole, asi mě tady vyndaj, vole, do voka. A šefí, hilfe, vole, my nelíbes, yeah. Kinda. Čus, Cromwell za 410, vole. Ty vole, já bych chtěl dát. Jasně, tak co myslíš? Já vám prostě fakt na tom tanku magnet, vole. Neměl jsem si dávat ten název fucking Artikiller, ty vole. Jenom, že vzala AT-8, tak tady nebudu, tady je AT-8. No, tak to můžeš hečkovat, ne? No, to právě moc tady ta věc nejde hečkovat tady odsaď. Přímo chcem?
Já nevím, tak mu skriplíme úplně všechno, aspoň bude legrace. Zkusíme to. Kde seš, halo? 400, já jsem mu tam narval. Dobře. Já jsem neměl hit zrovna, ty vole, to byla velká škoda. Já jsem měl hečko normálně. Já jsem měl hečko za 80, vole, jaký ty máš... Hečko. Ty máš nějaký prémiový hečka, nebo jak ty to vlastně máš? Ale jak přesvítím solidně toho našeho a... Počka, tady už Cromwell, já to musím otočit, jo? Jdem nahoru, taky. Ne, jestli tak rychle, já si ho chci vypít sám. Ahoj Honzo, tři pozáry! Vítáme tě, že jsi to vybil? Kdo to byl? Já? Přesnej se, vole. Čas to řek. Vyndej mi to. Jo. Ten tank bait, vole, tady můj... Hele, a tamhle ty jardové panteři, nebo... Tam stojí. Třeba plně, pojď, jdeme dál. By se dali jako, ne? Máme na ně času dost. Nechci tady zkušit nějaký kamikaze akce. Chci se tady v klidu vybít tady Cromwella na středu. Pak další tanky, pohodič. Jo. Na slepáčka, hele. Mhm, a už je musíme ale začít řešit, jo? Protože už nám tam vybyly úplně všechny, jo? Mhm. Zadu tady nejží, neboj. Ty vole, ty slavný AT-7, to tam... Aha, tak já tady netrefím. A co po mně jde? Teďka 12 tun, to je takhle hrozně moc. Kámo, na mě tady střílí, jestli, vole. Dobře. Tak Artina, bohužel. Sorry, kámo. 1200 na střílenou, 3-3, to jsem si myslel, ty vole, ale já jsem teda Indařič, protože... Karty, no, to jsem nečekal. No, já mám v zadku ty. Já jsem si to strčil na zadku zás, ty vole. Tak to musíte vyndat sami. Aspoň se můžeme jenom chatu. Tak mi něco hezkého napište, pojďte. Pojďte, dělejte a pište hezky. On je to takový češtin, starý. Já jo. Takhle to chceš? Jsem se nespot? Čau, jestli jsi mě nezdravil ani nevím, vidíš to. On je takovej hulvátos, los. Za 47, ale pás, dobře ty. Bude nasraná na tebe, ale. Aha. Bude, no. Aha. Už to na mě točí. On to točí na mě. Jeď, vole. Jsi hejzlu. Jak to mám asi udělat, vole? To je byla škoda, no, tak prostě AT-7, víš co. AT-7 neprobiješ prostě tímhle tankem, no, tady seš vyřízený. AT-7 prostě jako, to je právě, proto jsem tam vůbec nechtěl jako to, jak jsem ti říkal, no. Kohabitovat jsi tam nechtěl. Paranormal Gaming USK, čau. Čau, všichni, zdravíme všechny. Tak jo. Štuk to tady teďka vyřeší všichni sám, Štukčí, pojď. Jo, s 9 životama. Jsem hápek, no dobrý. Aspoň jsem stihnul přijdu na tvojí smrt, to se taky počítá. Jo, přesně tak. Bylo to v přímém přenosu odvysíláno a zapomeneme na to, že Lexu napadlo hrát nějaký nižší týry. Pojďme si dát IS-7. Jo? Já jsem namlsanej z té první hry, tak jako si potřebuji to tam pokazit trošku. Potřebuji zase zrepetit. Ano, přesně tak. Zrektěpit. Drkně pít, přesně. Haha, tak to je Russia Power. Tak to je paráda, Rakuku, ty vole, tak super. To je radost, to bylo dneska hrát. Přesně tak. Ty vole, ahoj, jsem tu nový, na to běžně. Tady to jede. Máte zřízek, vítej v partě, dík moc za odběr, díky. Díky moc všem za všechny odběry dnešní a lajky, tyjo, paráda. Jsme za to moc nadšení, ano. Halo, kde si můžeme větší dělo, prosím, halo. Halo, kde si můžeme větší dělo, prosím, nikam to nestrkej, nikam to nestrkej. Jdu prava, jo? Jo. Pravá, pojď. Jo. Dělej, pojďme na jen, musíme to tam vybít, pojďte jen tam. Babr, víš co, pouštím si, vole, dostajou tady ruskou muziku, teďka právě do uší a jdem. Jo. Oho, krejte se za oho, to je nejlepší taktika. Oho. Co to tady máš? Ale nic. Co to je? Oh, taková stránka o ničem. RedTube. Největší databáze ničeho. Ničeho. Pisovatel Nietzsche.
Ničeho. Ano, přesně. Nedal. Jo, taky ne. Ale my ale musíme vyhrát, asi co, tak jdu. Ty vole, už mě zase hnedka skriplela Arty, vole. Jako vážně. Mě taky. Mě opakovací, veď. Jú, Dík moc za odběr, díky. Takhle jsme si to přáli, celou dobu všichni. Proč jsme ještě ne... Oni mají výškovou výhodu nad náma, víš, toto má. No, já to vemu tady z druhé strany ještě na něj. Já bych potřeboval, abys mě... Říš to tady, já to vemu z druhé strany. Vždyť on mě tady ale bude furt párat, chápeš to? Mě párat. Tohle seru, ty vole. Počkej, já jsem tady v dobrý pozice, vyměň si to se mnou, pojď. No tak, pojď. Z druhé strany jedna z noberu, ty tady. Tak uhni mi ale ty vole teď, protože já už počkej, nemám... Tady, on mě vezme do zadku, nedělej to. Prosím. Já si chci pomoct, teďka, ale. Tam místo tebe, takže v pohodě, dobrý. Jut. Ale... Ty vole, já mu nechám. Kolej. Dré, zlé, musím je pohlídám. Ale můžu po mně taky, jo? Bacha, nebo tebe, já se jdu. Vidíš se vybité, jde. Bezkompromisně. My bychom potřebovali vybít, ty vole, z téhle druhé strany. Čus, kámo. A Ragoku, jestli dokážeš do prdele, ještě mě vezme Fčko. Pojď sem ke mně. Pojď ke mně. Už to se asi nestihnu, vole. No tady nemůžu dělat nic, ty vole. On je nad tebou, že jo? To je to, co jsem říkal. Tam... Tež... Nasrači nade mnou, hele, ale potřebuji pomoc, prostě teď nemůže vyjet, teď nesmí vyjet, teď dobrý. Teď mě pomohl tady kolega. Pojď sem, jo? Oh shit. Zase, ty vole, stejná ta. Je tam Berta, dobrý. Jsem v prdeli. To už nestihnu zajet, on střílí rychle. On mě fakt stěhý, hele, půjde po mně, jo, teďka. Dobrý, jsem... o mě dingnu. Bacha. Je tady ještě u mě, hele, půjde tady po mně, hej, jde mě zabít, on bude chtít chytit ránu. Hoši ty vole, to je nějaký špatný, já jsem to nezahrál úplně dobře, špatný, to se musím ráno. Přiznat. Je když dobré si to tady. Přiznat, no jsem ale už úplně jako bokem. Jo, jenom bych potřeba, že tady strašil, prosím tě, hele. To se právě bojím, že dělám celou hru, vle, že tady je tak straším, vle. Můžete tam asi na ně to trošku najet, oni teďka čumějí oba dva sem. Bacha. A tak byste teďka mohl dát ránu jednou aspoň. Tohle druhýho musí vybít. Musí ti dát ránu ještě. Jo, to nemluvíš na mě, doufám, vle. Ne, jenom tady reflegu. Teď jsem ho neproběhl do prdele, a on mě taky ne, to byla klika. A tlačíme ho. Dobrý. Ty vole, já ho... neprobil, tak... Ty vole, Artena, už je to ne. To jsem mrkev, že jo? To nebylo špatný. Ten debil mi ještě vezme jako věž, jo. Co to bylo zas, ty vole? Já se omlouvám, tohle byla moje vina. Já jsem to posral na začátku, jsme tam najeli jak idioti jenom, prostě. Použil hápka. Dobře, má rozum. Škoda, ty on 3,5 asi nastřílenou. Já mám hodno. Rozjeli nás. Nevadí, jdeme dál. To bylo příliš agresivní hra. To bych ani neřekl, prostě akorát jsme se moc nekoncentrovali na jiné tanky, no. Prostě jsme to moc dobře nerozehráli, ale to se stane. Prostě ne, vždycky měl jenom jeden z nás dobrou pozici a oni jich měli víc, no. Takový nahovňáčka, ale tak já zase potřebuji... Já si myslím, že jsme měli víc jako rozjet, víš, protože to byly prostě... Potřebuji vydělat nějaký prachy, pojď ven do garáže. Ale dobrý, myslím si, že to nebylo úplně k zahození, to k tomu patří, no, ale... to vyhrává. Občas musíme prohrát, no, bohužel, ale... Já zase tomu... Nejprohrát, víš? To se řeklo. Jo, přesně tak, to zase by všichni říkali, že bychom... Kale jedna z byla výhra, takže dobrý. Si zaplatili výhry, jo, naštěstí jsme vyhráli, hele. Dobrý. Tam musel někdo vyndat strašně. No... Co jste vzali vy? Osmičky jste to vyhrali.
My tady čekáme. To bude. Pane Tome. Já se chci posádku. Budeš rád za to, co vezmu, vidíš? Jo. Ježiš, něco, co jsme ještě dneska neviděli. Ano. Často mě zatím nevidíš. Že moc nehraju zatím. Jo, ty ho máš někde schovanýho, v rohu. On to má v rožku. Oh, modelína. On má ten modelínový tank. Já jsem se vyměnil za ty volňásky, za ty tančíky, on to je Lexa. Prý to máme za to, že jsme neochránili toho, oha. Má garda. Mentoveříček, pepsíček. Artiny určitě nedám, Martiny nehraju. Mám tady sice ještě nějaký z pozůstatků dávné doby, ale no, nehraju, no. Bohužel, no, Martiny ne. Maximálně, že bych začal dělat ty mise, protože teďka... Ten styl gameu moc jako nepotřebujeme. Musel, ale přesně, to nechceme. Arty tady nechceme. Já bych jel levou, kluci, co vy na to? Nemusíš Lexo dělat ty Artiny, můžeš to normálně dát i bez Artiny, ne, přece. Levou? Díky moc za odběry, díky. Já jsem teďka ve hře, ale i tak velice, a ještě jednou velice děkuji. A taky děkuju všem těm borcům na Twitchi, že se na nás díváte i na Twitchi. Díky. Abyste věděli, že na vás nezapomínám, akorát já tam teďka moc nemůžu psát. Jsme takhle hezky rozjeli. Tak jo. Velká Alpha Guard. Ne, jak úplně nechceš jezdit dnesa až čtyřku tady tu, když prostě existuje něco jako je Guard, který prostě výstřelí má za 500 a ty tam úplně, tak jo, by se tady, pane, prosím vás, nevadí, když taky střelil, děkuju. Ty úplně vro. Střelit si můžeš, ale nesmíš probít, vole. Tak to jo. Řeknu, střelit si můžeš, ale nesmíš probít a dingnu ty vole baťáka 12 tunovýho. Já myslím, že střílim. S tímhle dělem, vole. Chápeš to? Já moc ne. Asi jsem ho trefil do odznaku, nebo nevím. Můžu tam ještě rozsvítit jednou? Ale tak já jsem prý nic netrefil, všechno jsem prý asi trefil milionkrát, ale prý jsem netrefil nic. Já jsem si tak jako hezky akorát dingnul teďka. Já jedu asi k vám a zkusíme to tam nějak, nebo to tam nějak neskusíme, co ten baťák tam zase stojí, ty vole, přežil svoji vlastní smrt a ještě zase stojí na poli jak největší brambora, ty vole. Jo. Sleduje se ho zase, dingnu, vole. Tak já není vidět, jo. Tomu tak nerozumím. Ne. Tak já chci asi tady toho druhého centru navyklepat, ne, normálně není, nejdem, ne. Přišli, vydržaj pionier a já tam zkusím najet, no, ale jako dost mě sere teda, že jednou dingnu dvanáctku a po druhý ty to tam, jo. Teďka piknu, jebu, letělo asi někam do jetela. Špicíka? Dokážeš ho cáknout? Ne. Mě probil? Ránu. To jsem ani nečekal, že teda jako probil, jo, upřímně, ale... Vole, Artina, proč zase já? Ach jo, začínám být frustrující. Ty vole, IMX 1390. Co mi ten zaměřovač jako dělá, ty vole? Ten... Jsem tady v rohu úplně jak největší brukev, ty vole. Já přemýšlím, jestli asi najdu na ten střed nějak, ty vole, jíč. Jsme tady docela za okurky, ty vole. Tady za okurky, jde docela. Říkám. No, tak oni mi tady tak neus... Tak pomoct, ne, tady jako nějak to vyndát, ty vole. Ty vole. No nevím, 43 je to taky zvláštní. Jako hochu, rád bych ti tady něco jako pomohl vyndat, ale... Pojď, musíme tam pomoct tomu centíkovi. Počkej, já jestli ten špíca vyjede. Ty vole, viděli jste to! Já na to jebu, hoku, já mám něco asi... Už musím mít něco s pingem, já nevím, ta střela ne, normálně za hlavu. Ne, bandu, prosím mi druhý komp, takže musím uznat, že teď nevidím kluku chat, tak se omlouvám, za hluku to zlepším. Ty vole, to tak jedem. Asi. Tak pojď, vyndáme. Vyndáme nejdřív tu třináctku, jo? Jedeš? Jo, jedu. Je tam úděs, jo? Je tam úděs, no.
Ty vole, ho netrefil, ale ty vůbec jiru, nejedeš. Jiru. Dítě tam za. Já jiru, seru, jsem mrtvej. Ty se ale nepomůh teďka, já myslím, že ty zůstaneš teďka. Dítě, já tady jsem furt. Tady jsem dobře. Právě pořád jako, ale... Jo, dobrý, dobrý, ty vole, ding, dobře, cítník ještě tam je. Kde jsi teda, ten je teďka krvní, bohužel. Už drhaj. 24 HP, Artena. Tak. To byly největší píky mého ty života. Vole, no, tak... Tak teď já mám furt nulu jako jo. Ale prorazili jsme to, to je důležitý, já jsem si 62 až. To je jako teďka, best game ever ty vole tohle. Důležitý, že jsme to prorazili, hele si myslím. Oh my god, ten pocit ty vole. Tam vole. Když si dáš nulu vole. Tři vole, jsem viděl, jak dingnul o tu věž, úplně neskutečně vylítla na moje kolmo nahoru, ta moje střela. Jo, On zasnul, já jsem věděl, že tam je, tak to tam napálím a viděl jsem jenom, jak vyskočila nahoru, tyhle. Tak jo, tak tohle je jedna z těch her, kterou chcete vždycky, dámy a pánové. Tak ještě něco bychom mohli štrechnout. Prostě tak jako tady jezdíš a nakonec přijdeš na to, že je vlastně konec a teď mě ještě vyndá ten debilní úděs, ne? Zase nic, výborně. Ty vole, tak tohle fakt mám rád. Tak to jako fuck my life. Aha, dingnu, dingnu jsme ještě, dobře. Jo, dobrý, tak... Tak pěkná nula. Hoši, vajíčko, vajíčko, zero. Doufám, že jste se všichni na streamu pobavili. Tohle je takzvaně impotentní hra, kdybyste to nevěděli, jak se tomuhle říká. To znamená, že opička opět házela úplně špatně kostkou někde v Minsku a naházela mi samý nuly, nebo já nevím, ty vole, no. Tak vypadám jak nejčí crippling, ty vole, že jsem tam s Karmelem nahrál nulu, ty vole. Lexo, já bych to dneska věděl ale na nějakou poslední gameu a... Já také si, tak. My jsme to zase odložili na další termíny, ne? Chlapi. Přesně, dáme přesně. Dáme tomu jak jsme slíbili na závěr, že my jsme zkusili. Můžeme. Nebo můžeme na jakouci, tak nás pozveš do tý... Pekelný jednotky, nebo jak se to jmenuje. A jde to nějak tady odsud nějak udělat? Nejde, viď? Počkej, tak já to si, nevím. Převést? Převedl jsem to na... jednotku padlých, vole. Tak. Dobře. A chceme Leviatana nebo Chaos? Leviatana. Já bych si dal Leviatana, ne, vybitej. Ano, dáme si pana Leviatana. Pojďme na to, panstvo a damstvo. Poslední bitvy se jedou. Dáme si velký halloweenský závěr. U závěr. No tak já si myslím, že ono to i končí, ne nějak? Já nevím, jestli to ještě bude v neděli, nebo ne? Právě proto to říkám. Mě ty druhý mesi úplně odradili, to jsou zase mise pro lidi, kteří u toho můžou trávit no lefery, no, prostě. Jako třeba mise Zníč Leviatana sekundárním dílem. To je moc dobrý, to mě baví. Jako máš procentuální šanci, že to prostě vyjde zrovna, jo. Že to budeš zrovna ty. No, chce každej, no právě, no. Jo, ale Aragog píše, že je poslední víkend. Já jsem to nějak bral jenom z vesela. Moc jsem to neřešil, tenhle mod. Jde to hrozně někam vybíjet, ne? Úplně jo, pojď se mnou, tamhle se sejdem s Aragokem a všechny zabijem. Jo, mám rád, když se mi Stein spavne za záda, má to jako. Zapomněl co čím? Já ho vybiju. O, dobrý den. Penetrácia. Penetrácia, přesně tak. Vidím pana Leviatana. Máš dobrý. Nepenetracion. Dobrý. Já mu nechám
Leviatán, pan Leviatán na mě, počkej, zaměřuje na mě sekundární dělo. Určitě tak. No už po mě hází tady miňáky. Já mu zase najdu za prdílku, ne? Jo, klasika. Zase. Poklánky, jo? Hele, proč mě to? Proč vždycky zaměřuje na mě? Sekundární dělá tak. Nevím, asi tě má rádo. Díky moc za odběr, díky, díky, a ještě jednou díky. Hele, ty vole, proč tady mám takovouhle... Takovýhle bordel. Le bordel? Dobrý, ten je vybitej prej tam v pozadí a... Já už si jdu užívat jenom tady pana Leviatana, ne? Vůbec to na mě netoč, ty. Penetrácia. Tak ještě vyndám toho Frankina pod ním. A podobně zjistit, můžu vem tady do lékárnu, prosím. Ajaj. Ten chlapec si řekl, já nemůžu, teď Leviatan, Leviatan velké dělo, prý. Ne, já nechci. Jde jim, můžete střílet, on chce prý mě. Jo, jo, dobrý. Chce mě zase, hlavní dělo se směřuje na mě. Ano, to moc ti děkujeme za to, Tome. Máme tě rádi a... Když se jinám, hovodňáku. Abys neřekl, tak ti vezmu tady jednu lékárnu. Černý. To jo, říká se to o mně. Ne, to si vybitej, vole. Sekundární dělo pro Lexíka, prej. Jo, tak to se celá teďka kliku, kámo. Napsal hlavní cíl, že se na mě zaměřuje hlavní. A zrovna ve chvíli, kdy jsem tady prostě přestal stát bez pásu, víš co? Říkám, to bude dobrý. Penetrácia. Penetrácia, penetrácia, penetrácia a jedem. Sekundární dělo opět na mě. Oh, to mám rád, když mě takhle jako hejtí, ty vole. Hlavní dělo dokonce, pojď, dej mi víc, ty vole. Bude zaměřit teďka na mě, neboj. To je dobře. Penetrácia. Penetrácia. Pojď penetrací. Ten je mrtvej, ten se vůbec, ten se nespamatuje už. Ten z tohohle už neodejde, dámy a pánové, to vám povídám. A já si taky ne, otáčí na mě to dělo, vypadá to, že jako chce. Že chce můj zadek. Já ho nemůžu dát na pás. Lékárnu. Tyhle, ten je vyúhlen. A jo, je jasnej. Je tam. Někdo mi ho vyhrál. Já jsem ho zabil. Já jsem chtěla tu sekundárku, škoda. Já mám 17. 17 hápek jsem mu dal. Ne, jakože 17 hápek na kill, víš. Tak to je takový nůď, jo, tohle mě přijde, ale dostal jsem dvojkou tuhličku. Jo, tak je to o nějakým ježděníčku. Mise dokončená. Mám nějakou halloweenskou odměnu. Tak se aspoň podíváme, jak to vypadá. Pak jsme dostali. Tak tom dostal. Další kryty za bitvu. 50 tisíc a lékárničku. Velká sada a odstraňovač omezeče výkonu. Ale... A pak ještě nějaký nesmyslíčky, dobře. Dobře, paráda, no tak já si myslím, dámy a pánové, že pro dnešek je to všechno, my vám moc děkujeme za sledování, pokud se vám dnešní videjko líbilo, nezapomeňte nám dát nějaký ten lajčiček, komentujte, odebírejte, ale hlavně se bavte a my se s vámi rozloučíme, Vítome. No to teda, hele lidi, moc jsem se to dneska užil, tak vám všem moc díky za sledování a za to, že s vámi hlavně sranda, protože jsem se hlavně nesmál, o tom tahle hra má být. Že to mě super. Přesně já. Tak. Díky moc a dobrou noc. Černý les je na závěr, ahoj. Ano, čau, černý les.